Please don't tell me anymore about her. I kinda wish that I had never asked, 'cause now I've got a concrete image of her. Now I'm caught up in your broken past. I don't wanna hear about her mother, or why she never felt she had a home. It's funny you didn't say she had a brother. My night of friends, the one she used to know. If I'm honest, I don't know why you keep on beating this dead horse. Can't you see that I'm jealous? If she made such an impression, go get her, 'cause baby, it's her or me. I know in between.
Dobré odpoledne, dámy a pánové. Čus, čus, čus. Já vás tu všechny vítám na pondělním streamu. Je dneska pondělí. Čus, čus, čus. Čus. Ahoj Aškramko, ahoj Lukery. Ahoj Michale. 15 a 16 hodina. More like 16:15. Hej, co? Prostě ty tier 2 alerty a tier 3 alerty jsou úplně... To už to jsou 2 roky, co tu platím Becky Wirdo. To už to není rok. Jsem to zase rozbil. Koragone, děkuju moc za 24 měsíců, ty vole, děkuju moc za 2 roky. Tier 3, děkuju moc krát za takovou podporu, děkuju moc krát, Koragone, děkuju. Ale rozbíjíš mi alerty, za to ti neděkuju. A zase je u těch simíků nebo? No, Lukery, já chci dát anketu. Já bych ráda dala anketu, mě zajímá, co byste rádi více. Ahoj, Soveterko, tohle má Vubla jako nový team song, než se ukáže. Ahoj Luky, ahoj Matsumoto, čus. Ježiš, já tu mám kočku, ji musím pustit. Já vás dneska jenom dopozdravím dneska, já vás teďka jenom dopozdravím a jenom ji půjdu pustit. Dneska, když tady sedím už půl hodiny předem na Discord alert vyskočí. Dneska vyskočil? No, furt lepší aspoň pár dní v týdnu než ani jeden. Zas tenhle alert dvojitej. Hej, to bylo ale i u týru dvojky, takže já mám pocit, že ty lepší týry mají prostě nějaký vnitřní problém. Ahoj Eridané, ahoj Karin, čus. Aspoň je to rozbitý symetricky, to je pravda, no, to je pravda. Ty jsi zlehla tam, okej. Okay. Professional stream, ale no tak, náhodou. Bude mít teďka v hlavě, jako je pravda, že mi tam pořád jako tak cinká ta kočka, že jo, s tím sombrérem na hlavě. Maria! Soterko, děkuju za 250 bitů, já ještě spím, já jsem se zbudila před chvilkou teprve. Děkuju moc, děkuju. Musím jsem se jí podívat u Becky, jak se jí daří v Neohu a jde to, holčině, jde to. Já jsem se tam taky byla dívat chvilku, jako ne dneska, ale na předchozích streamech. Pohodička. Lepší kočka než los. Počkej, o čem se ti zdálo? Dneska? Ne, dneska o ničem. Tak dlouho nespím, ani já ponoční. No počkej, já jsem se zbudila jak po napíku. Já jsem normálně měla budík na 5.30, hošaní, jo? Já jsem normálně byla v práci ještě a teďka. To jsem se totiž vrátila. Vrátili jsme se z veteriny s mamčou, že jo? 15 hour nap. Jsme se vrátili z veteriny, mamče potom ještě skočila pro papání. Tak jsme se nadlábli a víte co, jak se prostě dobře najíte, tak je potom ideální shodit takový nepík. Tak jsem to udělala, no. A já jsem jako měla i budíky, ale jsem je pořád tak nějak odsunovala, bo se mi tak dobře na tom gauči leželo. Najednou už bylo nějak hodně hodin. Tak si říkám, tyjo, díky bohu, že jsem si tam dala tu rezervu, že začínám mezi 15. a 16. Zapla jsem to přesně ve 4, no. Se ty postoje vůbec nemění, máte do toho jak splašená, ale vychází to. To je takový ten organizovaný chaos. Na veterině nechala 2,5. Ty to díky bohu ne, nechali jsme tam, myslím, 5 kilo. Udělali Miunce rentgen, což jako Miunka se dneska opravdu jako fotit nechtěla, takže to byl celkem jako pain jí tam jako tak přidržet. Ještě k tomu, že jo, oni na vás dají takový ten speciální obleček, když se tam jdete rentgenovat s tím zvířetem. Takže jako to máte na sobě, je to takové těžké, je to takové neforemné, že kolem krku to takhle máte. Ty tam tu kočku takhle musíte držet nataženou, no chudák Miuna. Ahoj cápku. Jo, takže celkem jako nechtěla, no, prskala, ne, právě že Miunka, ona
na to, jak je občas agresivní takhle, tak když je na veterině, tak ona se prostě bojí a ona nekouše, ona neškrábe, ona neprská, ona má prostě tam ocas mezi nohama, víš co, a nejradši by se prohrabala do samého středu země. Takže ona vždycky, jak je třeba v té přepravce, tak ona se snaží jít úplně do toho rohu a má pocit, že jak kdyby se tam mohla někdy prohrabat do toho rohu, že může, já nevím, jo, nebo jak ji takhle už mám na sobě a takhle ji držím, tak ona prostě furt tu hlavu micpe takhle pod ruku a obmotává se takhle kolem jako mojeho těla. Já nevím, jestli ona si myslí, že tam někde je nějaký portál do země, nezemě, nebo já nevím, ale furt se snaží někam se prostě podhrabat. Takže ona jako není taková, že by na mě útočila, jo? Ona spíš jenom, že nechce, tak furt jako dává ty packy dolů, že jo? Ale naštěstí jako mě neškrabe ani nekouše. Teďka mi tady tak pěkně chilluje. Takže to bobek vystrašený, no. Vystresovaný extrémně. 40-kilová bobla, se mi tam vlíkla 50 kilo olova. Hej, ale je to takové fakt trošku těžší, jo. Já s tím mám podle mě tak nevím. Tak aspoň o 5 kilo víc mám takový pocit vždycky. Jo, takže... Víš co, ještě v tom oblečku i tam jako zkoušet natáhnout, jo, první snímek nám nevyšel, jo, tak jsme to tam museli jako navíckrát, ale dobrý. Naštěstí jako takhle močové kamínky nemá, teda aspoň jako rentgen nic neukázal, takže takhle by měla být zdravotně v pohodě. A jediné co, tak dostala injekci na takové sklidnění, dejme tomu. A zítra máme jít znova na veterinu, jedeme tam teda až v 7 večer. A musíme nějak odebrat její moč. Což nevím, jak to uděláme, to bude ještě vtipný jako zážitek, si myslím. Takže už jsme říkali, odebereme jí prostě pelety ze záchodu úplně. Protože to, jak tam ona načůra, tak ty pelety se prostě rozpustí, že jo, na takový prášek. A... Buď se vyčůrá do toho prázdného záchodě, že jo? Který je prostě plastový. A potom to z toho takhle jako odsajeme. A nebo... A k tomu vlastně ještě uděláme to, že normálně otevřeme přístup jako do pokoje. Ať se klidně vyčůrá na tu postel. Hlavně ať jakoby nějakým způsobem získáme ty její čuránky prostě. Takže to jako by ta doktorka říkala, no tak zkuste na tu postel dát třeba, já nevím, nějakou potravinářskou folii. Hej, jen si to představte, jak tam ta kočka prostě nachčí na tu folii potravinářskou a teďka začne hrabat. To bude zlatý déšť úplně všude. To budou pochcané zdi, to budou pochcaný nábytek, to budeme pochcaní úplně všichni. To bude výborné. Ahoj makro. Jsem to jenom naskok pozdravit, než se začnu přichystat na další šichtu. O, ok, já se mám takhle dobře, já jsem ráda, že mi Junka jakoby nemá ty močové kamínky, jak jsem o tom teďka mluvila, takže já se mám tady z toho aspektu dobře, no. Takže pohodička, co u tebe? Ty máš noční zase dneska? Everybody gangsta until wet appears, jo no. Za filtrovanou vodu. Ty jako, ona nemá vodu, která jí stojí, ona má normálně ten, jakoby takový tu fajnou fontánku. Pod peřinu kelímek, jo. Nebo já už jsem viděla, jak jenom prostě to nechám bez té folie. A teďka ona se tam vyčurá, víš co? Jenom vezmeš to povlečení, tak to tam vyjíždíme. Ach jo. Dneska jsem si koupil Public Riders a já už jsem fupso si říkala kurňa, ty jsi koupil Riders Republic a potom tam čtu Public Riders a mega mě to baví, akorát jsem nasrnej, že zítra má vycházet stray, ale na PS5 to má fyzicky vyjít až za 2 měsíce, což jsem nevěděl. Ono ani původně, myslím, nemělo mít fyzickou kopii, nebo mělo? Nebo to byla zase nějaká jiná hra? To je škoda, ale fupsu, protože já mám tady Riders nachystaný zrovna. No, neplánovalo se, že jo. No já jsem právě taky kvůli tomu celému přehodila charitativní stream, protože tam furt bylo napsané, že
To vychází v tolik a tolik hodin, potom v tolik a tolik hodin. Jo, většinou ty hry u nás vychází jako o půlnoci, tam zas psali, že v 10 od dopoledne, tak jsem kvůli tomu musela celý jakoby charitativní streamec předělávat, no, takže taky jsem s tím měla lehčí problémy. Čau, čau ty pochcánku. To jsi jako musela obejít ten stůl. Já jsem čekala, že se tu jako zastaví, ale ona prostě před chvilkou na ten stůl skočila. Prošla stůl, ukázala prdel a zase skočila zpátky dolů. Jednodušší udělat platinku v Eldenu. No jako to rozhodně. Vincent van Mia Bublinova. Ještě s Vojtym V. Ty máš jenom noční. Pouze 12-hodinové noční z jiného, 4 dny in, 4 dny off. Aha. Jsem právě vůbec nevěděla, že to máš až takhle jako šílené. Vyždíme víc prachu jak zlatého deště. A potom tam tyjo, ta doktorka v té moči najde třeba i ten prací prášek a tak, jo, v pohodě. Dělají jen elektronické hry většinou. Jako mě to nevadí, spíš mě jenom zaráží, že fakt to nedají hratelné od půlnoci. Ahoj Ari. Ahoj větvičko, čus. Tak kde máme kočku? Jo, tam leží. Takový mrtvolek. Bovínek. Na PSku už je odpočet, aha. Jo. To už jde stáhnout. Konečně. Just announced. Hej, proč já si to vůbec nemůžu jako stáhnout toho stroje ještě? Protože já ani na PSku ten odpočet nevidím. Jak píšeš, Michale, právě. Chtěla jenom flashnout booty a zmizet, hej, bez tak. Ahoj, Seiji. Takhle jsem čekala na vydání AC, že o půlnoci, pak napsali, že to má chybu a že je to až ve 4 ráno. A tak naštěstí to jsou jenom 4 hodinky, jo, to se ještě dá. Dneska tu mám 38 stupňů, pěkně. Já tu mám takových příjemných 28, typuju. Co v Riders Republic preferuješ, s tím snowboard a kolo? Lyže mě taky baví, hej, lyže? Lyže a kolo. Na snowboardu jsem zatím moc jakoby nejela, já spíš jakoby ty lyže a kolo. A nesnáším ty lítací kokotiny. Ahoj Kadle. To nic, není čas, mizím, tak měj se pěkně. Měj se taky pěkně, akorát ti to rychle utíká na té noční. Já si říkala, jestli nezrušit před objednávku a nekoupit to na Steamu. Ty, já už jsem si taky chvilku fupso říkala, že to normálně pořídím na Steam, no. Že mě to jakoby na tom PSku trošku vytáčí. Tak nevím. Te kulička. Krásných 5,1 kilo. Dneska jsme ji měřili, vážili. Takový vorvánek vyvržený. Hlavně ať je vyvržená, hlavně není pochcaná zase na posteli. Ahoj Lukine. Já už rak na rok předobjednaný. A já nikdy skoro nepředobjednávám ty hry. Já vždycky tak nějak na poslední chvíli to tady koupím v PS Storeu. A ještě v ten den, kdy má být stream, tak to ještě rychle stahuju. X-Zone padl hned, JRCčko taky, ale X-Zone trvalo dala nahodit stránky, tak jsem to vzal z JRCček, chápu. Nebudeš to hrát prostě, evidentně. To ještě nevyšlo, ten opočet vidím na webovkách. Jo takhle, já jsem si myslela, že to vidíš právě na tom, na konzoli, tak jsem se jakože šla podívat. Ale ještě ne, no. JRC dělá ještě nějaký dárek k tomu navíc, tak jsem se dělá, o. Věci zadarmo a navíc, neber to. Třeba ti Mia cvrčí do postele, protože koška už až moc tlustá, záchod daleko. Ano, prostě postele fajná, měkká, no. Nejsou tak ty pelety, že jo. Ahoj Fugi. Ahoj Floki.
Ubla preferuje zmrzlinářský vozík. A znělku okradáme rodiny. A mně je to je lacenější, mám pocit. Jako ta předobjednávka v UPSO, jo, tak to nevím. Ona čeká, že to někdo předobjedná, ne? Ona čeká, až to má to koupí. Ahoj, Basilusy. Mám dát ten půl zatím? Ty můžeš, Korago? Nemůžeš, můžeš. Já jsem myslela, že na dovolené právě. Jo, na Steamu, jo, takhle. Promiň. Já Steamu je to o polovinu lacnější, takže to asi vezmu ze Steamu. Ahoj, Fajstosy. No, víš co, ale já jsem si kvůli tomu předplacila lepší, jako by to PS Plus, kokurňa. Já to chci dát zadarmo teďka. Hele, stejně, jak jsem říkala, díky tomu, že ten stream má takové zvláštní datum vydání, nebo teda jakoby ten čas, a furt jsme nemohli přijít na to, v kolik hodin to vlastně vyjde, a já jsem to potřebovala mít jako přesně naplánované, tak prostě ten charitativní stream máme na středu. Vůbec se nedá nic dělat, já budu všem zítra samozřejmě závidět, až budou hrát toho Streje a já budu muset trpělivě čekat. Ale tak, snad vám to nebude vadit a ne, že se na to budete koukat někam jinam. The Quarry už je na Steamu taky ve slevě. Hej, ta hra mi vyrvala peněženku, zrovna The Quarry. To mě stálo nějak dvojku, nebo já nevím, tak nějak, prostě úplně šílenost. Dámy a pánové, máme anketu, jo, rozhodujeme se mezi The Sims a Riders Republic. Riders jsme hráli včera, Simíky jsme hráli extrémně dávno, takže záleží na vás, já se tady taky půlnu jeden hlas. Co bych chtěla jako já osobně, ale záleží na vás samozřejmě. Vám jebe s těma simíkama. Celkem jednoznačně zatím. Hele, zatím tam je jako málo hlasů, jo. Dohromady jenom nějaký zatím 11 hlasů. Ok, 12. Já nemohu hlasovat, nemůžeš, jak to? Jo, kvůli toho, že jsi to vytvořil, jo? Oho. Nedoporučuji předobjednávat pauze. Au! Já vím, že Fupsa s nima měl problém, jak vycházelo The Last of Us 2, nebo ne, to bylo... Byla to Alza, Fupso, jak si s tím měl problém? 40 euro za to chtěj. Co? Já jsem věděla, že to spadlo, jo? No mi to fakt vtipné vidět. OK. Interesting. My co máme objednané postavičky, bychom měli mít dva hlasy, ale... Na to tu nehrajem. On někdo ještě věří Alze. Tak Alza má v pohověci, kromě jako pokud nepočítáš hry. Alza a The Last of Us 2. 6 měsíců předem předobjednané. Nedorazilo to v den vydání, jak slíbil, že jsem čekala přes víkend, plus Steelbook zlomený, no. To je servis, jo, tady toto. Já jsem ti, myslím, potom v ten den aj psala, ne? Že to objednáváš potom třeba u X-Zonu, že já jsem to vlastně u nich objednala a někdy v 8 ráno jsem si proto šla na prodejnu. A ještě oni v ten den otevřeli o hoďku dřív, velikož vydávali The Last of Us 2. Cyberpunk a asi 4 dny po vydání mi to až přišlo, sice z obrázky a knížku a navíc ale 4 dny čekat se myslelo, že mě pleskne. Ještě když to všichni hrajou na tom na Twitchi, že všude jsi prostě samý Cyberpunk a ty se těšíš jak malej Jarda a prd z toho, no. Jo, to je nepříjemné, fakt jako nejlepší, co jsem tak zatím zjistila, je fakt objednávat třeba z toho X-Zonu.
a ráno to tam prostě máte, jo. Zatím mě ani jednou jako nesklamali. Já třeba i Resident Evil 3 remake kupoval v den vydání za $40, prostě jich zde René Deal je super Ale, a já si říkám, protože trojka byla taky celkem jako pricey, že jo? Já to asi jakože beru na PC, no. Sice to nemohu rád na TV, protože v obýváku ovlač mi přes zadně dosáhne. Na TV jsem zkoušel zapojit ovlač, ale nešlo to. A tak aspoň to budeš moc hrát zase na jednu stranu, že jo? Last of Us remake mám předobjednané na X-Zonu a Ragnaroku je RCčka. A to máš vlastně kvůli tomu, kvůli té věcičce navíc, že to tam dává, to je RCčko. Tak snad tě nesklamou, no, snad to bude v pohodě. Jako X-Zone určitě je asi v klidu, u RCčka si nejsem jistá. Spíš samé bubugi? Když to vyšlo, jste nemohli ani koukat. Ne, však právě ty bugy tomu dodávali jakoby ten správný říz, víš co? To prostě bez toho, aby ta hra ne, že by byla nudná, jo, ale jakoby s těma bugama to bylo takové vtipné, no, co si budem. Hlavně když byl Cyberpunk o skoro rok odložený, oni to tak dlouho odložili, to si nějak moc nepamatuju. Záleží, jaké bugy, jsou bugy a bugy, přesně jsou bugy, které jsou vtipné, potom jsou bugy, které ti brání v progresu, že jo, ty jsou na hovno, ty nikdo nechce. Ale takové, ty, když se třeba propadneš pod texturu, nebo ti třeba ženská vyletí jako před tvým zrakem jako do vzduchu, tak je to vtipné, že jo? Nebo jak se podíváš do zrcadla a instantně si bez vlasu a potom ti to spadne. Já sama tu hru nemám ráda, no tak já vím, no. Ty a Cyberpunk to je jak takový ten relationship, ty a Days Gone. Kdy jsem nepotkal ani jeden. Sage, ty jsi v Cyberpunku neměl ani jeden bug? Tak teďka nevím, jestli mám říct, že jsi šťastný člověk nebo nešťastný člověk. Když jenom ženskou na vozíku protáhnou skrz sloup, hej, cokoliv. Roadmap na Cyberpunk, poslední patch byl v březnu, jasně tam jsou bugy, co tam byly při vydání. Ale aspoň se tam hýbe voda, ne? Když tam hodíš něco do ní. Jen stromy mi bugovaly textury. O, tak... To je takové nic moc ještě. Já měl hnedka v první misi. Co konkrétně, Kadle? Ti to jako nějak spadlo, nebo... pardon. Na YouTube je video Can you beat Cyberpunk without any bugs? A hnedka v první minutě, že no you can't. Jako já se fakt nedivím, jako je tam těch bugů je hodně, jo, ale prostě oni jsou fakt vtipné. Ahoj Tome, čus. Hele dámy a pánové, ještě připomínám, máte tam nad chatem anketu, je to o tom, co dneska budeme dělat, jestli budeme hrát Simíky, nebo jestli budeme hrát Riders Republic. Jako sice tam jedna hra vede na plné čáře, ale kdyby náhodou si toho někdo nevšimnul, tak můžete přidat svůj hlas. Děkuju. Ať vím, když tak, co mám zapnout, co mám vypnout po případě. Je tam zapsána i ta moje charakteristika někde. Michale, není, protože já jsem si myslela, že to najdu třeba v nějaké historii toho, že jo, těch redeemnutých odměn. A tam žádná taková historie není. Tam to je jenom jakoby do 10 dnů zpátky a to tvoje bylo už dávno, že? Mě to úplně sere, že to nemůžu najít. Prej, pojď radši dát burgera. Já jsem měla dneska velice dobrou koprovečku, takže já jsem napapaná. Ahoj, Terčíku. Jdeš hrát Simíky nebo je mučit? No já právě prvně půjdu vytvořit všechny lidi, kteří si zaplatili tady odměnu za věrnostní body, že mám vytvořit Simíka a pojmenovat ho podle nich. Takže tak. A potom jako jestli je budu mučit, to se dozvíme na dalším streamu někdy. I když já stejně asi jako dneska ty Simíky všechny asi nestihnu vytvořit.
Protože jich je celkem, jako je jich určitě 8. Takže budeme tvořit 8 simíků určitě. Plus ještě nějaké lidi, jelikož ta domácnost může mít jenom 8 simíků. Tak některé lidi jako předělám na zvířata. Takže, takže doufám, že se na mě za to nebudou zlobit. V vydání jsem hrál Vares verze a bylo to v pohodě. To je něco na PC, asi fajsto si, že jo? Na Riders, tak zatím měj se pěkně, Fufso. Kdybys šel aspoň na Riders Republic, je tam akvárko terčíku, je. Tím chce Bubla říct, hlasujte pro Riders. Simíky dáme jindy. Jako neříkám, že bych si nezajezdila, jo? Jdeš na ten Riders Republic? Já jsem si myslela, že jdeš na ten svůj? Máš po starostech, co ryba, tu sup. Vares, jo takhle. Pardon, já neznám toho, co to slyším poprvé, tenhle ten výraz. To většinou znám, tyhle ty. Hnedka jsem vzdělanější, děkuju. Takže to spirátil, fajsto si. Na ten svůj, ty jsem ztracen. No počkej, však ty si. Kde to je? Jo, ty jsi to špatně napsal. Jo, takhle, už to chápu. Jo, tak to nic, Fupso. Nic, dobrý, sorry. Já jsem to potom špatně pochopila. Nic, dobrý, užívej ježdění. Můžeš půl na půl, ne? Hodit 2-3 postavičky a hurá na liže? Ono by se dalo určitě. Nebo třeba 4, že jo? To máme vlastně polovinu té domácnosti. To potom uložíme normálně do simíkovské knihovny a já se to potom vytáhnu a doděláme tu rodinu. Depresivní a líný závislák na PC, se sklony k alkoholismu, něco takové, ještě cholerika stydlivý. To by tam jako možná mohlo být. Alkoholismus bohužel ne, je to rodinná hra, takže nic takového tam bohužel není. To bych tam jedině musela natáhat mody, ale v tu chvíli už bych to nemohla streamovat na Twitchi. Takže to ti asi nesplním. Ale můžu s tebe, myslím, udělat toho cholerika, že jsi stydlivý, že jsi nesociální, myslím, a takhle, no. Inzerát na dating stránku, jak vyšitý. Swipe left. To bude stačit, že jo. Dobrý, takže nám vyhrali simíci. Ok. Já si to tu všechno jenom takhle přehodím. Tak. Nahoru to OBSko. Já nejsem přihlášená na Origin. Nějak já mám to heslo. No zase zjebala. A na klávesnici. Jo, v pohodě. Já jsem viděla, že mi tam jde kousíček jakoby vidět, ale nebylo to nějak jako hodně. Z toho by to nešlo vyčíst. Takže to je v pohodě. Já jsem si aj tak trošičku jakoby dala stranou, abych takhle na ní mohla psát, no. Ty se učila psát všemi 10. Ne, já to neumím vůbec. Jdu na cigárko, zatím můžeš přepočítat hlasy, jestli nikdo nepodváděl. Kéžby. A já zase pak těšá, jestli zajezdím, kurna, nevadí. Ahoj, Lívanečku, čus. Budeš zakládat somálskou rodinu. Já právě ještě nevím, jako na jaké bázi tu rodinku jakoby vytvořím.
jestli budeme dělat nějakou challenge, že třeba budeme začínat s žádnýma penězma, nebo třeba budeme začínat s málo penězma a že se nějak postupně budeme vypracovávat nahoru, nebo jestli nám prostě hodím nějaký gigantický mansion a budeme tam prostě jenom žít všichni spolu. RPG postoj prstu, 4 na kvér a palec space. Jo, jsem si toho ani nevšimla, vidíš to, Gorago, ne? Ty chceš jít do skříně? Rodina za času Fialovi drahoty. Mamka umí psát všemi 10, ale učila se na psacím stroji, takže začátku chudák klávesnice. Spíš chudák její prsty, tyjo. Jak v té první misi střílíš na to auto, tak jsem střílela z neviditelné zbraně na auto, za kterého byly v jeden okna kola. Jo, vím, kterou myslíš. Začínat jen s jednou židlí. Chtěla jen, aby jsi otevřela a vyslyšela ty songy, co tam máš, jo, takhle a prej dobrá party, říká, ale už to asi chce lívnout, no, už to nedává. Dobrý, vypustili jsme divokou zvěř. Já to tu všechno jenom nachystám, dámy a pánové, s tím asi míkama. Koho vytvoříme jako prvního? Já myslím, že musíme vytvořit Lukeryho, akorát, že on je zrovna na cigárku, takže ať si pohne. Co tu ještě děláš? Tak já jdu, no. Co to? Takže on tady je, pozor na něj. Já jenom jsem uvažovala, koho jako mám vytvořit první, jo, bo tady máme větvičku Lukeryho Mata. Akorát Mato je na dovolené, takže Mata asi ne teďka. Michala tady máme, to máme toho našeho cholerického alkoholika. Lukyho, co není Luky, Makro, Arica, Fig, Mufča a Honzík. Honzíka jsem měla vytvořeného sice už dávno, jenže jak já jsem předělávala ten, nebo dávala jsem si ten nový PC, tak všechny savey jakoby z Desimíku se mi úplně vymazaly a já jsem si je nezálohovala. Takže musíme vytvořit i Honzíka na novo. Teoreticky. Nejdřív větvíka, ať si to natrénuješ. Prej, ať si to natrénuješ. Haló? Mně se přebliknul mikrák. Dobrý, že jo? Začalo se to sekat. Haló? Jo, chvilinka trhání. Ne, já jsem tu zrovna jakoby hodila ty simíky na lištu a nějak se mi to tady úplně celé jakoby zatrhalo, takže... Bylo to takové divné na chvilku. Já se potřebuji na něco ještě podívat jenom. Dobrý, to tu máme v pohodě nastavené. Takže mě slyšíte, jo? Takhle i zvuk a všechno. Hej, co mně se děje s tím mikrákem? Proč mi pořád problikává, když...
najedu na Spotify? WTF? Počkej, znova. Teďka je v pohodě. No, chtěla trošku zhlasit tu hudbu, je to lepší? To mě přijde, jak kdybychom teďka měli nějaký velký delay. Počkat, fajn, když teďka zvednu ruku, za jak dlouho ji uvidím na Twitchi? Tam je celkem velký delay, co to je? A nebo to já mám nějak zaktualizované blbě? Asi dobré. Linku jenom dámy a pánové. Nebo to dělá ta opera třeba, já nevím. Tak znova, když teďka zvednu ruku, za jak dlouho to tam bude? Jo, už to je dobrý, už to je dobrý. To já jsem to jenom měla u sebe nějakým způsobem zalagované, mě se tam okazoval nějaký velký delay. OK. Mělo by to být jakoby v pohodě teďka, nebo mě, tak... V rámci možností by to mělo být OK. Já říkám, jakmile tyjo, já zapínám nějakou hru na PC, tak se mi to teďka všechno musí zasekávat. To je strašné. Tak, hele, já nám změním kategorii na ty simíky tedy, dámy a pánové. Mám pocit, že se občas ta webka tak nějak škaredě sekne. Katastrofa, tady toto. Tak, teďka ještě, aby tam ti simíci byli a my jedem! Uhu! Já bych se tady mohla upravit webkameru, že? Je to ono? Je to ono. Zapínáš hru na PC, čelo se orosí, teb vyskočí, ani nevíš jak. Čeká, tady jen tak jako nenápadně vyjedu trošku. Tak, ale jenom tak jako lehce. Tak, aby se neřeklo. Oh, is that an ancient Tibetan ritual dagger in your pocket? Oh, maybe I'm just happy to see you. Ahojte, zdarte, pípohej, simici, POGGERS. Koudy, děkuju moc za 10 měsíců, děkuju moc za 10 měsíců pomocí Primeu, děkuju. O, tady má někdo Prime. Takže potom doufám, že až budeme koukat na nějaký Prime seriál, že se k nám přidáš na streamu. Děkuju moc. Máchá rukou po neviditelných včel. To někdo otravuje, nějaká mucha, kurňa. Jen to rozlišení v simíkách máš tak obří, že písmenka nepřečtu. Fakt? Ale já to nemám jako zas tak počí, tak schválně. Kde máme nastavení hry? Je tam 2Kčko? Normálně. Já to mám podle monitoru, že jo, svojeho. Rozhodně, paráda. Sice jako nevím, kdy to bude, ale snad na to někdy přijdeme, jak to všechno funguje, ten streaming toho Primeu a seriálu a takhle. Takže koho vytvoříme teďka, dámy a pánové, nebo koho vytvoříme jako prvního, kdo bude ta první oběť? On jako, Lukery, já vím, že ty jsi chtěl mořského panice, jo? Takže já jako... Ty? Já? Já tam nebudu s váma, nebo budu? Já bych tam zabírala místo, co třeba sebe. Takže to mám natrénovat na sobě, abych vás potom jako nezničila, jo? Nějak. Ale já se vytvořím až moc hezká, to nebude dobrý. Mám pocit, že se ta webka občas tak... Tak mě nahoď, pohoda. Strašně divné, ono se to tak jako občas kousne, nezdá se vám? Dobrý den, jmenuju se Lukery. To možná nevidíte. Já to taky ale špatně vidím, jo.
Ono to je taky jako celkem malinkaté, co si budem. Příjmení ještě nevíme, jo? Lukery zatím jako neznáme příjmení. Můžeme tě zkusit relativně jako zrandomovat tady díky tady tomuhle tomu. A teoreticky si můžeš i vybrat, jaký random vzhled se ti líbí. A já ho třeba potom můžu ještě nějak dotunit. Jo, takže kdyby náhodou se ti cokoliv... Hej, ta webkamera, já nevím. Ten PC by to měl zvládat. Proč se to kouše najednou? To jsou simíci. Teď jsme zkoušeli i Witchera a nekousalo se to. Sama 100% podle sebe a četu, já do toho zasahovat nebudu. Ok, tak já to nějak zkusím. Jinak se omlouvám teda za tu webkameru, ale prostě bude to asi možná se kousat. Nevím, proč to dělá, fakt netuším. Asi to bude chtít možná nějak ještě ponastavit speciálně. Já nevím, nemůže tu být něco v té hře, co tomu jako nějakým způsobem vadí, nebo tak. Protože já jakoby v nastavení PC jako... Jsem idiota, nevyznám se v tom, jo, takže... Nevím. Zkus ten V-Sync zapnout. Zhoď frekvenci na 60, zapni V-Sync. Ten jsem zapla, ale nedala jsem pryč tu frekvenci teda. To jenom u hry ti dělá. A Shro, já nevím právě, jinak zdravím. Já nevím, jelikož... Pěkně, tak to je ještě horší, no, teďka. Čekaj, kde to bylo? To je ještě horší s tím V-Syncem, to jo. A frekvenci zhoď jako... to musí být full screen, na. Och jo. Dobrý, tak já to loknu teda. Jenom chvilinku. The road ahead is long and unforgiving. No place for a boy. You must be a warrior. No je, tady se tvoří, tak to jsem zvědav, co vyvedeš se mnou, Pepelau, ahoj bublísku, vlastně, jak se máš? Si, ty tež. Bublináhý bublinálové u ano. Mě v cajku až na ten rozbitý spánek a gre. Počkej, rozbitý spánek, děkuju moc za 34 měsíců, děkuju. Děkuji moc, tyjo, tebe jsem ještě zapomněla s těma simíkama, já jsem psala na Discord právě, ty nečteš. Děkuju moc za 34 měsíců, mám tě napsaného. Já jsem totiž, Jamesy, ztratila seznam těch lidí, kteří si to koupili, tu odměnu s těma simíkama. A tím pádem jsem právě hledala to, no. Lidi, kteří si to zakoupili, takže děkuji, že se takhle pěkně ozval. Mám tě napsaného. Nevím teda, jestli tě dneska jakoby stihnu, protože těch lidí tu je celkem dost. Takže uvidíme, co všechno stihneme. To je poduba. Ale už je to asi v klidu, ne? Já jsem přišla na Discord po měsíci, v pohodě. A co se stalo teda, Jamesy? Teďka nějak moc času není, co? Jak tak vidím u tebe? Sorry. To je hotovej... Tohle je hotovej Lukery. To vidíš úplně toho party boje, víš co? Jo. To je on. Mám pocit, že se to trošku laguje. Ten oblek je moc fancy, neboj, toho změníme. Je to v pohodě takhle? Já se nelaguju na té webce už, mi to tak přijde. Ta hra už je teďka, já se taky trošku zpamatovala. Tak snad už to bude v klídečku, no. Jo, takže by to fakt bylo tam tou frekvencí, tím full screenem a tohle, jo? Zajímavé. OK. Ale jo, trošku se to nějak jako kouše, však já jsem teďka jenom odjela. Ne, je to nějaké zvláštní, dej mu kraťase bílé ponožky v sandálách, OK. Ahoj Rampelníku, ještě 800 bodů a můžeš dělat simíka a i mě.
Oh boy, kam já vás všechny nacpu? Já musím udělat asi nějaké sousedství z vás, jo, s takovou. Jelikož fakt jako maximum... Aha. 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 Vy nějak se nám tady lagnul. Tak nic nebližovat, no. Ale ta jako nebyl zmáčknut, no. Aha, zajímavé. Jo, zajímavé. Zajímavé. OK. Upřímně jsem ráda, že jsem si nechala ten starý PC. The Sims, jdem upalovat, teď ahoj tuštičko, chtěl bys upalit takového Lukeryho? Hej, to se furt nějak prostě laguje, já nevím, nemám snížit detaily jako té blbost, jo? Ale... Jo, Lukery, já jsem si ho nechala, proč to kdyby náhodou byl nějaký problém jako s tím novým, že jo? Což evidentně jako... To je blbost, abych tohleto mu... Teď to nemám ani na ultra. Double PC, ne, prosím, ne, teda... Víš co, Ašro, já mám problém jakoby s jedním PC, jo, ale... Čas na reklamu teďka ne. Už se snaží odletět. Ty úplně teďka začal jako... Úplně teďka začal celkem jako... Vydávat zvuky. Teďka se trošičku sklidnil. Ty seš ten problém a ne PC. Hej jo, já jsem úplně problém, že se mi to tu teďka seká, že jo? Símíci se mi sekají na 3070. Prostě omega lul. Hej ne, to je takové, to je strašně, dívejte se prostě, jak se to seká, teď to je šílené, jako. To co je? No právě Eridané, že jo? Nemluvě o tom, že když se to seká teďka, co teprve, až se začne skutečně hrát a tam bude 8 simíků na jednom pozemku, jo? Tak počkat, musíme spustit tu reklamu, akorát... Já na ní teďka nemám tlačítko momentálně, takže ji nespustím. Dej 120. 120 FPSek. Ty píčo, co jsem to tu teďka zase zmáčkla za zkratku. Počkat, dáme tady reklamu, tak reklamu na 60 sekund, kterou si zaplatil tu štička, která se bez tak jakoby nikomu nezobrazí, ale nevadí, dáme to tam. Dívej se na správce úloh. Co bere nejvíc? Reklama, juhu. Hej, celý ten PC je teďka nějaký takový... Jakože se mu do toho moc nechce, do ničeho. Správce úloh prostě trvá dlouho. Stream bere nejvíc. Možná bych zhodila rozlišení na Full HD. Můžem. Já to jenom přehodím na to, ať se mi to tam úplně nejebe. Tak, chvilinku, já to ještě zkusím nějak jako pořešit. 1920 na 1080, použít změny. OK. OK, teď se mi to tady úplně... Zajímavé. Ok.
Velice zajímavé. Že ne, to jsem sama akorát. Dobrý, já tady něco teďka vypnu. Dejte mi chvilinku, jo, děkuju. Koukám na Google, že to sekání bude častý problém a 1000 různých rad na opravu toho. Asi fakt radši ty Riders spustit asi Miki až někdy. Jo, jako by si Mici mají hlášenou velkou poruchavost na streamech, co vím. Aha, aha. Možná, že je to sim sama, takže by to fakt bylo tím. Není to mnou, není to mojím PC. Díky fucking bohu. Hej, mně se úplně... Jak já zapnu Simiky, mně se úplně posune chat mimo obrazovku a je teďka někde v nějakém prostoru, který já nevidím. Tak to je dobrý, jo, to je super. Počkej, to schválně zkusím, jestli to vůbec funguje. Jako jo, funguje. Teďka už mi přijde, že to neseká, takže to možná bylo to dvoukáčkové rozlišení, ano. Vypadá to, že to je v klídečku, ale mám úplně dojebaný celý vedlejší monitor, ale totální. To posouvá to full HD rozlišení, mi to vždycky... Počkej, já to musím číst z toho OBSka, protože já tam nevidím jakoby na svůj chat. Tak počkej, já se to hodím tady na talk. To posouvá to full HD rozlišení, mi to dojebe vždycky obě dvě plochy. Jo, přesně, já to mám teďka úplně dojebané. A pokud to spravím a znovu nahodím ty simíky, tak se mi to rozjebe znova. Já nemůžu číst chat z mojho OBSka, jako tady, z toho, jak teďka píšete, ty to je kokotina. Sims totální za... jako jo, ale zasekaná srajda. Ale co to je, tyjo, to jsem nečekala, že to až tak moc bude jebat. Však já si pamatuju, jak jsme kdysi hráli simíky úplně bez problému, jako kdysi dávno, to bylo tak 3-4 roky zpátky, jo, ale i tak prostě. To je strašně, strašně divné. Já bych sepsal petici na zrušení hry Sims, let's go. Počkat, já zkusím ještě něco. Celá obrazovka v okně. Použít změny. Tak teď se to úplně zase rozjebalo. Ne, já nemůžu na nic kliknout teďka. Ale já to vypínám. To je strašné tady tohle. Mně tu na nic nejde kliknout teďka, pomoc. To je kurva komedie. To full HD nastavit ve hře. A tak co dělám, když to celou dobu dělám tady tohle. Ježíši Kriste, to co se tu děje. Ahoj Ari. Hele, nic, já to vypínám, já to nemám nervy, jak mi tady skáčou kurva všude všechny okna. Všechno se mi furt laguje. Já na to nem... OK, kde mám OBSko? Tady. Pardon, ale to se fakt nedá, jo? Mně tu prostě fakt skáčou úplně všechny okna, tam, kde nemají absolutně. A ti simíci se sekají, seká se mi webka, takže se omlouvám, ale tohle to nepůjde. Tohle to fakt nepůjde. Jaká komedie, jen aby nemusela hrát simíky. I wish. Čau, Limzore. Ahoj, Shaxire. Už si s tím nehraj, nebo to dojebeš ještě víc. Ale potom mi řekni ty, jak to mám v tom případě dělat. Jak to mám v tom případě udělat? Skoro jsem byl vytvořen 2-3 roky a budu hotov. Jo, když aj vy jste se na tom všichni zhodli, že to může dělat to rozlišení, potom i Lukery psal, že vlastně na Google je to častý problém s tím sekáním, že jo? Michal se taky myslí, že to je Simsama, až Kramko psal, že Simíci mají velkou poruchovost na streamech. Tak já nevím. A to už jsem aj vypla předtím tu operu. Rozhodně dual PC setup, prosím, ne. Víš, jak Lukery na dobré se dlouho čeká? Ahoj, Mufčo, hrát na PSku. To mám všechny ty Simíky překupovat na PSko teďka, tyjo, to ne, to zkrachuju tady s takovou. Zapni stream na telefonu a streamuj obrazovku se simíkama. Kurňa. Pěkně. Dobrý nápad, Luky.
Ty jsi chtěla hrát čtyřku místo trojky. Trojka je nejlepší. Trojka má hnusné simíky. Bez tak se to zesralo jen za to, že tam měl být Lukery. Jo, on za to může. To bylo way too young. To bývá, Míšo, no. Na starým kompu to jde v pohodě, pak nový a rychlejší komba problém. Hej, přesně, jako jo. Nepochopíš, asi tak. To už by si říkal, jo, to pojede úplně bez problému. A najednou, tyjo, takové pekla to tady hází, jo. Já fakt, jako, jak to, kdybyste viděli můj pohled, tak to bylo, já jsem vyhodila si Miki z lišty na full screen. Najednou mi z toho monitoru, na kterém mám vlastně OBS-ko a chat, mi OBS-ko zmizelo úplně někam do prdele. Chat se mi posunul jakoby na obrazovku, kde mám PS-ko zapnuté. Což tam nebylo vidět, jelikož to je prostě PS, tam nejede PC na tom. Takže chat úplně posunutý, já jsem viděla polovinu toho chatu. Jo, Opera, na kterém mám Twitch otevře, tak to byla taky někde úplně shaderem. No, výborné, výborné. Prý vyšel nějaký pronounce update, jo, tohle! A od té chvíle se to hodně lidem seká podle toho, co píšou, tak podobně jako tobě. Hele, hele, hele. Do simíku dali pronouns. Ano, ano. Už se tam simíci můžou oslovat jako they a podobně. Takže tohle mi skurvilo stream, jo? Welcome. 2022. Když ježali simíci, musí být... No, dobře. Půjdeme hrát Riders Republic. Tam je to v pohodě, tam se i ženské může dát fusy, je to dobrý. Moderní doba. Pepe Pains. Máš bož dobré PC, no. Dej ho mně! OK, Cody, kdy domluvíme datum předání. To bude tím, že to bylo dělané na starší hardware. Hej, až Kramko, ani bys nevěděl, jaký pain je spustit Alenku. Jo, já jsem si říkala právě, že jak jsme měli takový ten nepovedený cosplay z té Alenky, nebo ne, že by ten cosplay byl nepoveden, ale celkově chtěla jsem u toho hrát přímo i tu Alenku, jakoby tu hru, že jo? A jaký byl problém i být na tom mojem starém PC tu Alenku rozjet, jo? A co teprve na tom novém, jako to se vůbec nedává. Takže jako fakt mě mrzí, že ty starší hry jako mají takový extrémní problém, no. Takže škoda lidi. I tried. Snažila jsem se, ale bohužel jsme simíky zapli v hodně blbý, v hodně blbou dobu, kdy tam teda jsou ten pronouns update. Takže... Já počkám, až se to spraví, nebo až to teda The Sims Team spraví a zkusíme ty simíky třeba po tom, co dohrajeme Straye, nebo po tom, co dohrajeme Ratcheta a podobně, jo? Takže nevím, za nějakou dobu to zkusíme znova, protože tohle byl fucking mazec. Ahoj Effendi, no dobrý den, konečně je tu pořádná hra pro pořádný chlapy, ti simíci, kteří se zekali. Co to může ta kočka, teďka se ti směje ve stříni, bez tak to je ona. Narovnat, OK. Nemůžeš sice streamovat, ale za to můžeš být gender fluid a to se dámy a pánové vyplatí. Ahoj, I love Dixie. Zas to dojebala. To už je takový standard tady, no. Bublo, máš nějaký hezčí vlas, že jsi byla u kadeřnice, ten kýpo tam. Samozřejmě, Lukery. Dneska? Já už nejsem v práci. No paráda, paráda. Ono, ten dual monitor setup na PC je pain, protože se všechno chce přesouvat na hlavní monitor. Teď to se mi děje i teďka někdy, jako. Ale jako chápu, že s tím to musí být už úplně ultra pain. A hlavně potom vyřešit zvuk, ať ti správně prostě jedou zvuky. A ještě tím, že já prostě streamuju z PSK, takže tam ještě se srát jakoby s tou střihovou kartou a s tím vším. Jako, já už mám fakt problém s jedním PC, natož se dvěma.
Jakže se jmenuje? I Life Dix, ano, ano. Je to tak, Ari, je to tak. Dám ti místo toho můj noťas. Ale víš co, Koudy, vtipné, že na tvém noťasu bychom ty simíky a tu Alenku rozjeli úplně v klidu. To je Alenka, Omega Lul, ale náhodou... náhodou právě víš, jak by to bylo super, kdybych mohla hrát tu Alenku v tom cosplayi. Já jsem to strašně chtěla realizovat, ale prostě tam zapneš tu Alenku a to zdi úplně začnou hýbat tady monitory úplně všechno. Zemětřesení a podobně, to je katastrofa ta hra. Zapli jsme to v blbém roce. Teď mi chybí 158 bodů. V rampelníku tak úplně v pohodě, simíci se bohužel odkládají. Jak jsme viděli, vás to nefičí, no. Ještě když ty monitory mají jiné rozlišení a frekvence, tak jsou s tím občas problémy. Ono je potřeba se s tím prostě poprat. Jsem rád, že máme jeden gigapanel teďka. Jo, to je někdy celkem jako výhoda, no. Já teďka upřímně, Michale, trošku lituju toho, že nemám aspoň ty dva stejné. Jo, i když jsem nechtěla mít ten, co mám na výšku postavený, tak já jsem ho nechtěla nějak jako speciální, že jo. Chtěla jsem ušetřit, bohužel, protože si říkám, hele, já na tom monitoru stejně budu mít jenom jakoby OBSko a chat a popřípadě Discord, jo. Když budu třeba hrát něco jakoby na PC bez streamu, jo. Takže taky jsem si koupila, víš co, 2K monitor k PC, Full HDčko na chat a OBSko a 4K na PSko, jo. Takže to 4K naštěstí jako vůbec nezlobí, jelikož ono sice je napojené do PC, ale PC ho neregistruje ten monitor, takže on ten monitor se mi ani nezapne, jak já zapnu PC, což já jsem takhle chtěla, jo. Ale ty dva, je pravda, že oni se trošku perou, no. A Luky, mám tam ty herce, mám to tam všechno, myslím, nastavené, jak má být. A jinak, Michale, ty máš vlastně ten gigapanel, jo. Ah, I see. Jinak jsi spokojen? Ohledně dovolené mám hodně času, proto koleno, tak nemohu s nimi chodit na dlouhé procházky, jo, takhle, takže ženské ti zase odešly někam. A ty jsi na pokoji u bazenu, nebo kde? Nakonec nemůžou za to Sims, ale pronouns, nestačí, že to je bez svět a teďka i hry. Svět, to mi jedno, ale ty hry? Rampelníku, tak víš co, já už tě tady rovnou tak jako napíšu, jo? Ať tě tu mám. Ve Windowsu je prý možnost na zapamatování lokace oken na základě připojeného monitoru. Taky ještě píšou, že Windows jednička, tyjo. Jedenáctka to zvládá lépe. Tyjo, včera mi tu naskočil úplně takový mudrý update, že ať to přepnu na tu jedenáctku. Já úplně nechci v tu desítku. Hej, no ne, neříkej, že už řešíš výměnu monitoru. Zase. Ne, Lukery, to ne, já to měnit nechci, jenom říkám, že mě teďka trošičku zpětně sere to, že jsem trošku nezainvestovala o pár tisíc víc a nekoupila jsem si radši monitor stejného rozlišení a stejných herců, tak jak mám hlavní monitor k PC. Jo, to já teďka nemůžu jakoby si pořídit jen tak nový monitor, jo, takže mě trošku mrzí zpětně, spíš, že jsem to neudělala. Vracíme se k hodinovému kecání. A tak zase jako proč ne, si vím, že když máme nějakou hru, nebo když máme co hrát, tak vlastně já vůbec nedělám žádné nějaké takové intro. Prostě honem, slapneme tam tento PSko, jdeme hrát, jo, let's go. Takže takhle aspoň to kompenzujem, víš co? Jsem akorát na lehátku na verandě s drinkem, ale, co máš dobrého na drinčík? Jsem spoko, už jedině OLED pro mě, akorát příště trochu menší, takových 42 palců ideál. Je to už takové, že? Po chvíli to začíná být takové až moc velké, no. Jako když se potom trošku jako oddálíš od toho, tak to není zas takové strašné, no. Hodinové kecání je požehnáním pro Miu, prý nemá být ve stresu a takhle se tady bubla, aspoň vykecám, já mám svůj klid, že jo. No ještě ji budem kupovat takový jeden přípravek, který teďka jsem zapomněla úplně, jak se jmenuje.
Je to něco, Felivej, ano, Felivej se to jmenuje. My jsme to kupovali pro Miunku, to je do zásuvky, normálně, jak máte třeba, normálně jak pro nás jsou voňky do zásuvky, ať vám to provoní jako po pokoj nebo byt, cokoliv. Tak takhle je to přímo i pro kočky, že to vypouští nějaké ty jejich smrady, které my jako lidi necítíme, ale ty kočky to cítí. A jsou potom také vyklidněné z toho. A my jsme to právě Miunce kupovali, když jsme se stěhovali do tohoto bytu, protože ona, jak jsme ji tu přinesli, ona se schovala za gauč a tak 2 dny nevylezla, ale jako vůbec, on nebyla ani srat. Já se nevyseru, pár hodin jsem nešťastná, jo, takže ona prostě 2 dny to tam ucpávala v sobě. Říkám, to není možné. No tak jsme hledali nějakou alternativu, že tak jsme našli toto. Hej, ne, žádný Windows 11. Hej, Rampelníku, já už to vidím, já to stáhnu a to udělá takový bordel. Já nezapnu ani OBS-ko s tím, já už to vidím. Do konce roku bych updateoval ten Windows 11 být tebou. Ne. Proč? Nějaké specialitky jídla s mamčou v Brně. No kdy byli jsme ve strašně pěkné kavárně. Já nevím, ty jsi tu byl včera, jak já jsem o tom mluvila, nebo ne? Po chvíli to začíná být až moc velké. Bubla 2.22. Oh no, oh no. Ahoj, hýkale. Čus. A zase jsme u toho sraní. My se tam vždycky nějakým způsobem prostě dostaneme. To už je takový typický pattern, jo, na tom streamu. Na těch 48 palcích jde fakt hodně pot, když hra na PSku nejde na nativních 4K. Na 1080p nebo 1440p, to vypadá příšerně na tom, jo, musím potvrdit. Je to tak, no. Je to tak. Já právě, tyjo, si vím teďka, Michale, když jsem chtěla hrát, to já jsem teďka úplně extrémně přesvícena. Jak já jsem chtěla hrát nějakou hru třeba na PC, že jo? A nějakou starší, tak to bylo úplná katastrofa, to bylo úplně šílené. To tyjo, zlaté, to full HDčko, nebo těch 1440, jo? Já jsem nešťastný, když misnu s raní srací okénko, to se mi už dlouho nestalo, Cody. Ty vlastně chodíš 4x denně, no jo, ale 4x jako ráno. Ne denně, ráno. Je pravda, že mě to někdy chytne jako odpoledne, záleží, což noc sežeru, ale... Ahoj, masakre, čus. Já už mám 11, klikl jsem na to omylem a už jsem neměl na výběr. Já jsem na to taky právě klikla málem, a potom si říkám, ty vole, to je nějaký update, fuj s tím. Ahoj, Cafíku, čus. Nebyl? Jo, takhle, Lukery. No, já jsem strašně jakoby včera chválila Brno v tom, že na to, že jak se všichni smějou, víš co, že Brno omega lul, jo? Tak tam mají strašně super podniky, co se týče jakoby restaurací, kaváren, barů, jo? Je to tam fakt takové zajímavé. Což třeba my v Ostravě tyhle ty typy vůbec nemáme. To u nás jako nenajdeš, možná tak 1, 2, ale to je tak všechno. V Brně toho je strašně moc. A byli jsme konkrétně v cukrárně, lomeno kavárně, která se jmenuje Sorry, pečeme jinak. A Lukery, ty se skoukal, myslím, na to, že na Masterchefa. Já myslím, že jsme se o tom párkrát spolu bavili. A ona tam právě, jak byla ta série, kdy tam byl Roman Staša, který to vlastně i vyhrál, že jo? Tak v té sérii oni se tam pozvali takovou ženušku a pekli tam dorty. Ona měla červené vlasy. Nevím, jestli si přímo pamatuješ, nejsem si úplně jistá, možná kdybys jí viděl, jak vypadá, tak si asi vzpomeneš. Ale prostě tam pekli dorty, ona tam přišla jakoby host, že jo? A to je právě majitelka té cukrárny, to Sorry, pečeme jinak. Takže... Já jsem právě říkala, že ty jo, tam se prostě chci podívat, chci se zajít podívat. Tak jsme tam zašli a ta paní, nebo ta slečna, paní, žena, nevím kolik má let, tak, Masterchef, počkej, já se podívám, jo, přesně tady tahleta, ano, Lukery. Tak to je vlastně paní majitelka toho, té cukrárny, takže jsme tam byli, shodou okolností tam zrovna i ta paní majitelka byla, takže jsme ji aspoň takhle viděli, což bylo cool. A hlavně
tady v téhleté cukrárně oni vymysleli ten mechový dort. Já nevím, jestli jste to viděli, ten trend těch mechových dortů, jak jsou takové prostě zelené, vypadá to fakt, jak bys to vzal z lesa. Takže tady tahle ta paní vymyslela mechový dort. Takže jsem si hnedka musela dát, což byl extrémně dobrý. A celkově tam měli i strašně moc různých dortíků, jo. A takových krásných dortů, jako neobyčejně, jo, i designově, chuťově, všechno. Zajímavé věci potom třeba ze zmrzliny a podobně. A jak jsi tam přišel do té cukrárny, lomeno kavárny, tak vlastně u vchodu hnedka se spodíval nahoru a byl tam takový velký kulatý lustr, ze kterého visely takové, já nevím, takové cancourky a na tom byly připevněné origami, konkrétně když z toho se skládáš jeřába, z toho origami nebo z toho papíru, teda takhle. A vlastně ty, když si tam koupíš nějaký dortíček nebo něco, sedneš si tam, tak na stole máš připravený návod, máš tam i pár těch papírků a můžeš z toho jeřába zkusit složit. A potom, pokud se ti to povede, tak oni ho vlastně připevní na ten lustr. Takže je fajn, že tam mají takovou jakoby interakci, že můžeš dlabat dortíček a u toho se můžeš snažit skládat prostě toho jeřába. Potom si ho samozřejmě můžeš třeba i podepsat a oni ho tam potom jenom zavážou někde nahoru na ten lustr a tak tam je, no. A jinak podařilo se, no z toho návodu, který tam byl vytištěn, tak jsme to nedali, ale já jsem potom vytáhla telefon, našla jsem si na YouTube návod, jak se skládá jeřáb, protože jsme ho tam chtěli prostě pověsit. A skoro jsme to i podle toho návodu se skládali, no. Chyběly nám poslední dva kroky. Tak jsme, jak už jsme odcházeli, tak jsme říkali té slečně, co tam obsluhovala, že jsme se snažili. A ona, tak ukažte, já to třeba budu schopná jako spravit. Tak jsme jí ukázali a ona, jo, to je v pohodě, to už jste hodně blízko u konce. Hej, chyběly asi dva kroky, nebo možná tři ohyby toho papíru a už jsme to měli hotové, takže společnýma silama jsme to takhle zvládli poskládat. Odepsali jsme si to na jedno křídlo mamča, na druhé křídlo já. A někde to tam asi teďka visí, no. Já potom budu dávat i nějaké třeba fotky na to na Instagram, jenom ještě jsem to neudělala, musím si to vyselektovat, musíme nějak upravit, takže potom něco málo z toho bude i na Instači, no. Takže takhle jako, já jsem byla nadšená z téhleté cukrárny lomeno kavárny. Takže tak, no. A potom jsme ještě byli v další kavárně, to bylo na druhý den, to bylo v melounovém cukru. Tam taky jako taká pěkná atmoška, jo, zajímavý výběr dortíčků a podobně. A byli jsme lukery v anime baru. S mamčou. Tak to bylo taky výborné. To jsem se konečně cítila mezi svojima. A maminka si objednala drink s názvem Hentai. Tak dostala, přinesli jí takový krásný růžovoučký drink, ve kterém to vypadalo prvně jak dřívko, jak kdyby jste si to měli prostě zamíchat. A to nebylo dřívko, to v tom pití normálně, v tom namíchaném drinku, bylo lízátko, se kterým jste si to mohli samozřejmě zamíchat a potom jste ho mohli slízat, že? Drink strašně výborný, oni tam v tom měli vodku, nějaký bubblegum syrup, takže žvíkačkový syrup a limetkovou šťávu, myslím. Takže fakt jako strašně dobré kombo a ještě k tomu, když jí donesli ten hentai drink, tak k tomu dostala i krásně vytištěnou hentai mangu. Tak jsme to tam tak pěkně s mamčou listovali, že jo. Kdo ví hentai, kdo někdy viděl, znáte a víte, jak je to detailní. Tak jsme to tam tak listovali, víš co? A mamče na mě, a Míšo, ty se na to někdy dívala? A já úplně clueless. Takže tak. Ok, já jsem teďka trošku hodně povídala. Tak, kde jsem skončila v tom chatu? Tady, jo, tady, už jsem to našla. Ahoj Meši, čus. Jaký jsi měla den, pohodička, první v práci, potom na veterině, tam se ukázalo, že Miyunka je asi takhle v pořádku.
Zítra máme další kontrolu, tak snad už to bude úplně, úplně v pořádku. Takže já se mám celkem fajn se u tebe. Nejsi přesvícena, to je tvoje normální barva, true. Ahoj Tome. Mám chuť hrát, ale nemám co už? Jestli bez tak toho ještě plno nehrál. Bubla je teďka Twilight. Víš to, já zářím jak ten Edward, víš co? To testuješ, když začneš hořet. Testuju svoje limity. Já většinou dlouho serem po chlastačce. Ty tak to... No... U mě záleží, jaký alkohol. Když napiju piva, tak jdu srát. Na PC si starší hru dělám na 4K. Já jsem v klidu. Sice bez HDRka, ale i tak. Na konzoli to nejde. No, to je takové trošku ošemetné. Jako takhle, má to svoje výhody i nevýhody, ta televize, no. Ona je jako takhle strašně úžasná, ale jak říkáš, no, ty nějaké hry, které nejdou jakoby na tom 4Kčku, tak jsou takové... Mají překvapivě čisté ulice. Ty... No, se záleží možná, kudma chodíš, ale já jsem, jako jo, někde jo, ale... Potom jsem v jednom podchodu, jak jsme šli tyjo večer, tam ležel týpek, totálně zechcaný. Tam 5 metrů jedna bota, vlevo 5 metrů druhá bota a ležel tam tak jako na schodech vyvalenej, ne? Ale ten byl zechcaný, dámy a pánové, jako jo, to... Mokro všude. No. My tu máme jenom absintový les, on ještě žije. Já taky koukal, tak to víte v tom případě, no. Když už o těch podnicích, psal jsem na IG, jestli se ti líbil Jume, tak doporučuju Panda Circus. Safíku, my jsme tam chtěli jít do té pandy. My jsme tam chtěli jít, my jsme i došli k tomu, zazvonili jsme tam, oni řekli, ať chvilku počkáme, ale nakonec jsme se rozhodli, že půjdeme někam jinam. Ale potom, jak jsem četla recenze, tak jsme celkem jako byli smutné, že jsme tam nešli. Bo co jsem tak slyšela, tak je to prej zážitek. Ale takhle, já tam do Brna určitě pojedu ještě. Takže aspoň vím, kam se stavit na příští návštěvě, no. Teď mám chuť na dort. pardon. Mechový dort jsem měl včera, jo, pěkně. A byl dobrý, meší. Já jsem byl v Brně jedno a zapamatoval jsem si jenom ten kokot na tom náměstí. Jo, tu velkou černou okurku, jo. Si zažila žužola bůžo s mechovým dortem, ano. Ještě pro autentický zážitek na tom mechovém dortu jsou i cvrčci, jo. Ale to se tě ještě zeptaj předtím, než si to jakoby naservírujou na talíř. Jestli tam ty cvrčky chceš nebo ne, jo. Tak jako to jsem nezvládla. Takže cvrčci šli stranou. Takže tak, no. A měli tam strašně super i limonádu. To byla tak zvláštní kombinace, ale bylo to extrémně dobré. A to byla, myslím, marakuja. Ne, to, nebo pe... Počkat. Musím podívat, jo, marakuja. Jo. Ano, byla to marakuja. V kombinaci s bazalkou. Jo, většinou se právě dělá, většinou se dělá s mátou, ale tohle to bylo s bazalkou, takže to bylo fakt jako strašně zvláštní chuť, ale bylo to mega dobré. Ty klasika fail, podařilo se, jenom ten jeden jsme se složili. Prejčí ty. Skládání je pěkný koníček. Stalin i vy, hej a dost. Kdyby hrála Heavy Rain, tak to dá. Oni tam vlastně možná skládají, že jo? Nebo si tak jako pamatuju, že tam je nějaké to origami na tom úvodním obrázku. Hezký, obsáhlý a barvitý popis, děkuji. Není zač, Lukery, není zač. Ještě to mám jakoby čerstvě v paměti, tak si to ještě pamatuju, no. Ten anime bar byl pok. Hej, Rampelníku, ten byl úplně výborný, jako. Já jsem se tam fakt cítila strašně dobře. My jsme ještě předtím byli na dýmku. Kterou jsme nedostali, ale to je vedlejší. A tam do těch podniků chodí takový lidi, já už jsem to se snažila popsat včera, takový ti borci a borkyně.
A já jsem se tak mezi nima, já si připadám jak strašné děcko mezi nima, jo? A v tom anime baru tam jsem byla tak nějak mezi svojíma, bylo tam také příjemnější, jo? Takže to bylo fajn. Měj se pěkně, Meši, čus. Máme i lepší místo, jaké cafíku? To je hlavní meeting point. Jo, to je pravda, no, ta okura tam. Já znamen Boku no Pico. Jo, to jsem taky znala, ale neviděla jsem. Až moc detailní. Myslíš bub z velikosti planety? No jasně. A ty tekutiny tam všude na to nakreslené do detailu. Takže zaracha. Hentai je dobré, když se člověku už všechno omrzí, říkali kamarádi, vlastní zkušenost. Ukaž historii. Či tam není ten hentai? Nic nebude. Ahoj Dixie, čus. Oh, cafík mi to tady klipnul pro mamču. Mamča clueless, pepela. Z popisu vybraných chutí exkluzivních delikates dokáže ke sraní přeskočit během vteřin jen bubla. Aspoň nějaký skrytý talent máme. Ahoj Randy, čus. To musela být party, bylo to fajn, bylo to takové vyklidněné. Ahoj Adrasi, čus. Loni ten les ještě fungoval, já jsem tam byla jednou. Jsem vlastně v lese byla s Melicherem a s Barču. A s Jerrym vlastně, což byl můj předplatitel. A od toho človíčka mám koupené VR-ko. Kde jsou simíci? Adrasy, to se posereš. Zapli jsme simíky a začala se mi sekat webkamera. Tak jsme řešili, jak to prostě nastavit třeba ty simíky, aby se to nesekalo, tak jsem tam prostě se snažila to celkově přenastavovat. Začaly mi zase skákat okna. Jo. Takže to nějak moc nešlo, furt se všechno sekalo a potom jsme zjistili, že s tímhletím má teďka více lidí problém, že to není jenom na mojí straně, díky bohu. A že teďka, když v The Sims je pronouns update, jo, což znamená, že teďka můžeš tam být prostě gender fluidní v simíkách. A tenhle ten update to prostě posral. Kvůli tady tomu updateu se to teďka seká prej hodně lidem a dělá to podobné neplechy, které to dělalo mě dneska. Tak jsme simíky vypli, s tím, že půjdeme hrát Riders a zapneme je, až ten update bude nějak jako spravený, nebo to celkově pojede prostě normálně, no. Ano, zasrané update. Mám na to úplně stejný názor. Jo, Michale, a přitom já jsem vždycky jako nadšená, jak tam jedu. A tak to je možná tím, že já tam nežiju, že jo? Ahoj Jaroslave, jak rychle na farmě 3,7k bodů? Subama, darovanýma subama, bitama. Ne, v pohodě, podívej, máš čas. Jelikož simíci teďka nám blbnou, jo? Blbnou jakoby hodně lidem, takže máš čas farmit body. Úplně v klídečku. Teďka navíc zítra streamec nebude, ve středu máme charitativní stream 12 hodin se strejem, potom streje budeme dohrávat samozřejmě, že jo. A potom bych chtěla dát ještě toho druhého račeta, takže až po tom druhém raču to bych dělala třeba simíky, jo. Takže máš ještě plno času. Panda je dílo, doporučuji dojít před otvíráním. 100% tak na to se tam dostat a pak si vzít místa přímo na baru, uvidíš proč. Mě to těchá strašně zajímá, úplně bych tam ideálně chtěla jít. Že jim si to byl zážitek, no. Na dýmku i dobré drinky doporučuji slast, OK. My jsme byli právě v Guru, Guru něco. Guru něco, počkej, já bych se mohla aspoň kliknout na to PSko, že? Já to jenom trošičku snížím na hlasitosti. Tím lepším jsem se myslel tu pandu. Jo, takhle, OK. Ty Adrasy jako ne, že bych jí měla úplně ráda, ale nevadí mi. Já jenom s ní musím trošku zacházet opatrně, jelikož já když dám hodně, tak mě potom je špatně a motá se mi hlava.
No Michale, já nevím, to jsou právě takoví ti lidi, kteří vypadají, že jim je třeba 24 a přitom jim je třeba 18 nebo 19. To jsou takové ty burky a ty burkyně prostě. Zasraný update, co zaklínač a ten mod? Jsem dala stahovat ten mod a jela jsem někam do prdela, mi se to nedostahovalo, já nevím proč. Mi se to přerušilo. Nějakým způsobem. A už jsem to neřešila zase. Já ti rád daruju raidy, jo, však jo. A říkám, máš ještě fakt čas. Hra z roku 2014 nevydržela nápor. Pronouns už je prostě moc. To ve 2014 neřešili. Jo, že? Ale mě teďka zajímá, jedu zase nějaký ten super závod? Jo, Mass Warrior Race. Jsem to stihla! How does a bit of sports switcheroo in the same stunt challenge say? Ahoj Piccolo, huh? Ahoj Mirdusy. Ahoj Vášo, čus. Patný tlak, málo piješ. Jo, ano, to je taky jedna z věcí, no. MLADI. Hogare, děkuju moc. děkuju za 23 měsíců. Milady, děkuju. Čiže my jsme v kategorii The Sims, že? Pořád. Ups. Hned to změním. Linku. Já my jsme fakt v simíkách pořád. Jejďa. Tak, děkuju za upozornění. Vysoký jas na kameře. To dělali Riders. Welcome to the first round. Vášo, máme se v pořádku, máme se v pohodě, co u tebe, borgy a borkyně. Já nevím, jak jinak je mám popsat, víš co? Proč já jsem vzadu? Já jsem vždycky byla vepředu. Já je nestihnu dojet. Píčo, pardon. Tak to je extrém, ale toto je extrém. Dobrý. Zaražné sedátko v prdeli, tak pořád. To jsme trošku přepálili start, ty vole. My pořád nejsme poslední. Já jenom jsem nestihla dočíst chat, takže se ty vole. Že se omlouvám. Cože? Jak se... Můžete mi říct, jak ta borka se mohla takhle vyjebat? Hello, hrobečku, děkuju moc za 6 měsíců. Děkuji. Tyhle Monka Steer. Jaký boost, to bylo dobrý, to chci znova. Uí! OK, to je fajn. Jak ten borec může být rychlejší jak já, však já taky jedu. Jedem úplně stejně. Jsem tam někoho přejela úplně brutálně. Ty vole. Já jsem se vyhoupla na 34. Prdele, to šlo tak dobře už. Can you not? No, dobrý no, ze 30. místa na 45. Dobrý deal. To je v prdeli, bo jakmile se zaseknete, ty jo, tady s tím letí, tak nemáš šanci se nějak odseknout. To prostě jinak nejede. Cože? Jak jako checkpoint mist? Tak to bylo nešťastné tady toto, ale...
No, tak pojď. Pěknej jump. OK. Uhni. Co to je? Co to je? Co to je? Hej, tak jak já jsem teďka měla ale stažené půlky. Keep calm, riders. Victory requires patience. Last 10 seconds. Posledních 10 sekund, stihnu to dojet aspoň. Ti tady se jak vzali. Jo, tohoto jsem nestihla. A zase. Guru neznám, stala se daleko Dilda v bývalém sklepe, mají skoro tak dobré dýmky jako já. Tak to stojí za návštěvu. Až budu mít hotový bar v bytě, což ještě potrvá, jakož mám moc plánu a nic nestíhám, tak nejlepší bar bude u mě doma. Takže nejlepší bar u Jaroslava, nejlepší dýmky u Cafíka, takže už vím, kam mám jít. Poho, já teďka měla 23. narozky a slyšela jsem, že vypadám na 27 pepelov. To potěší tady tohle. Hej, vždycky řekni radši ženské, že vypadá na míň let, než na víc. I když si to nemyslíš. Děkuju za přáníčko, když není za co vůbec. Není za co. Stala mrde, neboli člověk s nejlepším nikem, děkuju za 16 měsíců, tier 2, děkuju moc. Pokusím se to vyhrát pro tebe. To jsem mila totální. Děkuji. Ty vole, to šílené. Děkuju moc, stala mrde, děkuju. Jak se máme dneska? To je fakt insane tady toto. Já jsem 12, co? To jsem snad poprvé v životě! To co je za magic? Uhněte, hoši. Srte mě. Už nejsme tak konzistentní. Neeeee! Kurňa, jednou spadneš a přijde ti 10 lidí. To není fair tady tohleto. Já jsem strašně sprostá při téhleté hře. Jak je to možné? Hej, hošani! Buďte gentlemani, nechte mě vyhrát, jo? Výborně! Já akorát fakt neumím žádné triky, já se totiž bojím dělat nějaké triky. Já to vždycky totiž naperu do nějakého stromu nebo něco podobného. Jdeme létat? Ne, nejdeme létat. To je husté. Prostě normálně dopadni, děkuju. Uhněte, fičím! Uí, já jsem myslela checkpoint, do prdele. To není dobrý nápad. Ne. Dala jsem ho? Dala jsem ho. Je to dobrý. Porka na sračku, totálně na sračku. Hej, co já to mám za těma lyži, máte tam nějaké nitro? Uhni. To se zjedu na čem jako? To je nějaký Lidl snowboard, tady tohle? Je nepočítejte, to je prkná želení! Boris tam někde odletěl teďka. A dobrý, jsme 31. jako jo, hele, není to zas tak strašné. Jo, tady mám to nitro, to si děláš prdel. Děláš... Pět fucking metrů od cíle! Tam je normálně oser. Ne. Jo, já jsem opak, je mi 24 a stále po mně chtějí občanku na pivo. Kdo se mi to směje? Floky, já jsem to stejné. No jasně, kadl. 50 bitů, děkuju. Děkuju moc ještě jednou Salamrde Hrobečku a Hogare za ty vaše rýsaby, děkuju moc.
To nevypadá jako Sims, to nejsou Simíci. Jak ti baví Riders Republic? Hej, teďka jsem k ním chytla takovou novou, jakoby, nové nadšení, takže mě to baví velice. Na Koragone už to máme, myslím, ty Riders, že to v pořádku. Dobře ti to svítí. Nebo oni tam, protože dementi mají tyhle ty bílé proužky, že jo? Tak to občas dělá tady tohle, no. O, zítra rozehráváš Mad Maxe? Nebo už ho máš rozehraného? Jdeme lítat hnedka ze začátku, no to snad ne, hoši, to snad ne. Asi, že jo. Aha. Já prostě neumím tady s těmahle těma outfitama lítat. Jsem poslední. Možná se mi lépe lítá s takovýma těma motorovýma, no, ale ne tady s těmahle těma, to mi moc nejde zatím. Tak, výborně, a jedem, fičíme, nechci být poslední, ani předposlední. Už chci víc té svojí konzistentnosti. Tak jedem, šlapej, šlapej ženská. Taky se dá. Co to bylo za ride? Oh no, umíme zase lítat, oh no, oh no. Just fly, ty vole. Díky bohu, už se budeme měnit. Tak, parádička. Honem rychle na kolo. Já tam narazím! No jasně, že jo. To teďka zpomalí díky tomu. To je nemilé, Emile. To je parchan, to mě normálně... To mě úplně vystrčil z té trati. Což je to normální. Jsou parchan. Mešní se, to zvládneme ještě. Aspoň dojet do cíle bychom mohli, což? Nevidím, nic nevidím. Já jsem myslela ten checkpoint, jasně. To mi dělá trošku tady blbě, no. Jejďa. A tu jsem to jednou tak pěkně prosvištěla bez toho, aniž bych narazila do jakéhokoliv šutru. Teď se mi to trošku nepodařilo. Oh no. Final stretch. Týpek myslnul checkpoint. Ne, nemyslnul. Myslel, že jo. Oni už mají winnera. Pěkně. Já jsem si myslela, že to tam... Kurník! Ten týpek jede pod texturou, cheater. Já to chci aspoň dokončit. Já jsem to dokončila, ten závod! Pěkně. Její chtěli fixnout sekání v Simsech a tak vydali update, co změní hru na Riders Republic. Vidíš to? Ale jak umí fungovat za stresu? Good effort. Happy jak dva grety. Ty sbíráš poslední příčky na nějakou hidden trofej. Kadle, děkuju za 50 bitů, děkuju. Tak samozřejmě rampelníku musí být. Berem si Simíka. Mám tě napsaného? Teď si dělám večeři moment, a co máš dobrého? Mám taky strašný hlad už. Aj Valentine, čus. Teď se vyhoupneme. Ale dívej, jak je moje mužná ženská postava strašně ráda. Ahoj, Valgráne. Je to tam, Vášo, je to tam. Bude vypracovaný zadek ze sportu, akorát sport ve videohře. Set. Padáš na 12, nemáš zač, děkuju.
To si nechci asi ekvipovat, i když, hele, vertical mobility plus 3, ekvip. To vypadá docela fun, ono to je, hrobečku. Probouzí se ostravská duše. Hrůza sprostá žena. Ale to je prostě, já nevím, to tak evokuje tady tahle ta hra, já to ekvipnu. Tak, za jak dlouho máme další race? Za 11 minut, OK. Nauč se trošku ty tríčky. Není to těžké, stačí experimentovat. No jo, ale v tom závodu je to takové, víš, že chceš skončit jako ideálně na první té, na první příčce. Ahoj, Rejde, čus! Sprostá, protože se nehde to jen tak, je to správně. Dobře, dobře, dobře. Budu dbát na vás. Jako fupsu, já umím, myslím, jako ten backflip a to je tak všechno. Počkej, já to můžu zkusit. Já myslím, že se mi to možná podaří. A? Sice jako na píču landing. A teďka na úplně celé provedení. Ale to je dobrý, mešnem se dohromady. To je v pohodě. Na čem jiném by žena jezdila, než na želícím prknu. I see, I see. Gentlemani, nechte mě vyhrát. Reálně v tomto... V tomhle držím rovnoprávnost. A když je turnaj nebo něco, co umím, nemám nač na myslitování. Ruthless, absolutně bez slitování. Bez komentáře. Za 3 sekundy na 35. místo, hej jo, to bylo strašný shit, jako. Trefit stejný strom dvakrát, to už je opravdu dára, co to pro 3krát, Luky, ne? Jak vypadají tyto závody, se tím mění na to, na čem jdeš? No takhle teďka, jak... Jako, kde to máš najít, Fupso, se ptal? Mě nechtějí občanku od 15. A po mně chtějí občanku i ve 26. Baví tě žehlit na prkně, žehlit ne, ale pokud na něm mám takhle jet, tak jo. Zítra dopoledne budu rozehrávat, já jsem zvědav, tak snad se bude líbit. Já jsem to jako nehrála, ale strašně se mi líbil film Mad Max. Tohle ale vypadá na dobrou hru. Ono to je fun jako takhle celkem. Nechci, počkat, potřebuji odsud vyskákat, jsem se tam bubnula. Ahoj, Warriore, čus! Jaká záchrana. Je, občas se povede. Proč má při přechodu zlítání na kolo vždycky ta Borka tak divně překřížený ruce? No ona se modlí, ona už ví, co jí přijde, víš co? Nebo co jí čeká, co jí nemine. Tohle žuchání je hrůza, hlavně když jich tam je 50. Jo, to potom furt takhle jedeš napravo, nalevo. Star, než už nemáš takové reflexy a bude hůř. A bude hůř. S, děkuju, děkuju. Párky z mikrovlnky, ty vole. Jaký gurmán. Vlastně švěd joystick, aby jela rychleji. To máš stejně, jak když máš běžet pomocí shiftu. Čím víc ten shift stiskneš, tím rychleji poběžíš. IRL umíš. Na lyžích možná, Hogare. Jo, tu R2, L2, ano, a potom s těma páčkama a tak různě, že jo. Ahoj, Tome. Jak to jinak dneska jde, Rejde? Zkoušeli jsme simíky, ale moc to nedopadlo, protože tam je, se posereš, pronounce update. A díky tomu, že teďka můžeš už v simíkách vytvořit jako simíka, který je he, she or they. Tak díky tomu, díky tady tomuhletomu updateu skvělému, se seká totálně celý stream a děje se to u více lidí, nejenom u mě. Takže si mít si dneska padli, no. Výborný update. Vítej v roce 2022. Levý i pravý joystick tady třeba na jinou stranu, nebo oboma to, že na gauvi, že to udělá. OK, to jsem zvědavá. Zatím máme samostatné závody. No, to máš tady, podívej, Fupso. Tady normálně, že jo, jak jsi v Riders Ridge, tak tu je Mass Warrior Race. Ono to je každých asi 14-15 minut. Takže potom musíš jakoby chvilku posečkat.
To jsem objevila včera, no, jinak já jsem taky právě jezdila jakoby sama, nebo s těma takovýma těma ghosts, jako s těma duchama, že jo? A je to takové nic moc, no, tady tohle to je fakt, fakt mě to baví s těma lidma. Mad Max hraje super, jo, Hogare, líbilo se ti to? Počkej, Valgrane, ty jsi měl ban na kotku, co jsi tam dělal? Akademii, co by tě měla učit triky? Jo, Fuxo tatuje, akorát já tu mám zatím jenom odemčený snowboard a myslím kolo. Nemám tam zatím ještě lyže, třeba. Já měl dneska klobásu z mikrovlnky. To aspoň to ohřej ve vodě, ne? Ahoj Marenoku, jak jde létání, nějaký progres? Ty, já mám pocit, že je to lepší jak včera, ale pořád je to katastrofa. Snad Mad Max bude stát za to, konečně se Ondra, který bral body po půl roce, dočkal. Tak to je dobrý, tady Lukedu už má koupeného Simíka 3 roky, je to v pořádku. No a vymýšlejí chujoviny, je to tak. Ještě je možnost hrát Sims bez webkamery. On je problém, že se sekala úplně celá hra, že jo? Ono se to v jednu chvíli, jste viděli, že to fakt prostě seklo a vůbec to nešlo s tím jakoby hýbat, no. Fakt úplná jako katastrofa, co se tam dělo. Děkuju, není zač. Houby, bublinina postava má fousy. Jo, to si pořádně prohlídněte, dámy a pánové, to jsem jí udělala včera. Nebo jemu, nebo jim. Jak je... jim. A však tomu si mi přebarvila vlasy na růžovou, bo je měla modré. Ahoj Toky, čus. Jsem ti říkal, moc nahlašování, ty kokoti se kouče po 2,5 roku rozhodli toho den dát, oho. Moc nahlašování, byl jsi až moc dobrý, tak ti říkal, že jsi cheater. Co mi já, nějaká diagnoza? Hej, Raiden, Mionka je prej takhle v pohodě, já jsem s ní byla na tom, jak jsem teďka udělala ten flip s tím kolem. Já jsem s ní byla na rentgenu a tam jako říkali, že v pohodě, že tam žádný kamínek nemá, akorát nějak musím zítra na kontrolu přinést Miunčinu moč. Tak jsem zvědavá, jak to udělá. No co mi to nějak podaří. Ale jinak vypadá to, že Miunka je v pohodě, jenom třeba nevím, jestli nějaký stres neprodělala, přitom tady u nás je furt všechno prostě ve stejném... Prostě je to tady pořád stejné. Jo, nic se tu nezměnilo, není tu žádný nový kus nábytku třeba, jo, který by jí vadil. Nic prostě. Tak nevím. Třeba má nějaké zvláštní teenagerské období. Vášo, já se taky těším. Sice já ho budu hrát až ve středu, protože mám ve středu i jen charitativní stream na ty kočičky. Takže já budu hrát Straje až ve středu, no. Vyždím až z postele, já jsem se taky tak představovala, no, že ji tam prostě nechám, ať se tam vyčůrá. A potom jenom vezmu tu péřinu, tak to tam vyždím, mám do Tesku mavky. No, takže... uvidíme. Snad to bude v pohodě, viděla jsi moji Bloodborne postavu, neviděla. Co tam máš za potrat? Jím? Pravděpodobně, Safíku, pravděpodobně. Já běžně v multiacích dával klidně 40 k 10, jakože 40 k 10 smrtí, protože mi to dávalo lobby na nižší ranky, jo takhle. A oni za to reportovali, jo? Hele, lepší je vždycky hrát to, ty solo příběhy, tam tě nemá nikdo reportu, jenom ty sám sebe. To tam stačí jen čekat? Za chvilku to uvidíš, jo? Musíš počkat, až tady teďka doběhne ten čas. A potom, ty to vlastně teďka nevidíš, počkat. Tady? Jo. Je to sice pod chatem, ale vidíš tam ten Mass Race No Event, nebo Event at the Moment. Tak až ten čas dojede, tak by to mělo mít, tak by se tam mělo objevit jakože, že event je už a ty jenom dáš X-ko a objevíš se jakoby na tom startu v uvozovkách. Nebo v takové lobby, jak když se objevíš třeba v PUBG. Jak když chceš hrát PUBG a teďka jakoby dáš, že chceš hledat jakoby tu hru a ty se objevíš na takovém tom random místě. Kde si všichni nadávali do N-wordu a podobně. Jo, takže za chviličku. Já tě našel. Hovno, Fupso!
seš tady, my budeme závodit proti sobě. Já to umím též, prosím tě, počkej. Pěkně, pěkně. Že tohle dej si ty, jsem já bez make-upu. To si pamatuju, nebo tam lidi dělali vláček. Jo, tam bylo hodně takových věcí, no. Já ho budu hrát taky asi sobotu večer, když najdu nějakou dobrou hororovku. Ty Valgrane, zkoušel si Medicine, nebo Medison, nebo Medsun. Víš, co myslím? Tam můžete hodit do nějaké té social group, já akorát nevím jak. Pupso, nezapomeň, že to není rande. Pošlu tu postavu, ok, ok. To je hodně pok. Definitivně si musel dolobit i z mute sound, mute voice, jo, to je pravda, no. Dámy, jako co tam ti lidi na sebe občas řvali, to byl extrém. Pěkně. Upsa tam bude jako pojistka proti poslednímu místu. Ty vole, jsem to skoro skočila. Mi to skoro vyšlo. Ok, tak teďka to bylo hodně špatné. Hele, ještě 6 sekund, jo? Good luck, je fun. Ještě potom budeme v pupce čekat asi 4 minutky, jo? Tak jenom ať víš. Tak. Teďka jenom se tam prostě portní. A za pár minut by to mělo začít. Ale stihnu si zajít na záchod? Já myslím, že jo. Za chvilku jsem zpátky. Here comes the first round. Ladies and gents, ride hard. Já nemám zvuk ani. Počkat. A dobrý, nejsem poslední. Ježíš Maria. Jaké speedy jsme nahodili, že jo? My warm-up is your workout. So move it. A dobrý, 50 druzí, na to, že jsme vyjeli úplně pozdě. To mě utíkala z toho záchoda. To málem ani chvíli nemohla utřít, ty jo. Prašně to. My se závodem na tebe tež nepočkaj. Musím nějak lépe sednout a tu sedím tak jako na randoma. Moc detailů zase. A já vím, že to vyrádím. To vyrádím. Jediný strom, ty vole, jediný strom! Ten mysla checkpoint.
zásle. Hele, tohle to byla prostě to bylo prostě nešťastné už od samého začátku, jo? Už od samého začátku, kdy já jsem prostě nestihla vystartovat s ostatníma. Ale pořád nejsem poslední, tak je to v klidu asi. Oni mají už konec za 30 sekund, to jak to mám stihnout dojet, nebo spíše doletět. Tak, dobrý, tady, nebo zpomalí. Už zase přeletěla, že jo? A mě se aj blbě sedí, jo? To je prostě všechno se vším, špatný posed. Nemám sluchátka, je to takové strašně divné. Já to vůbec není mnou, vůbec není. Jo, Michale, já jsem si taky říkala, no, že ty čtyři minutky bez tak platí do doby, než se nenaplní ten limit těch 64 hráčů. Ano, ano. No, sorry, ale já nevěděla, jak funguje ten slow. Kde seš? Ale seš nade mnou, 46. To je poho. Too skilled to be there on time. Alright, into the next round. Počkej, tu je ta tvoje Bloodborne postava. Počkej, se musím podívat. Ty vole, Vášo, co to máš za postavu? Push. Jak se tu všichni zamrazili, ne? Takový kolektivní brain freeze. O, nahoru. Uiii, do toho stromu ne, prosím. Sluchátka, posed, úsměv, teďka už jenom ten win, že, Lukery? Už by to chtělo jenom vyhrát, ale dobrý zatím. No tak bo oni mají ty nitra v těch lyžích, že jo? Co to je?! Hajzli jední. To není možný tady toto. Tak, hlavně nestratit ten balanc. Jsme na tom zatím hodně dobře. Bole, já jsem se vyhla tomu zmrazení zatím úplně ve všech. A, vidím checkpoint. Bole, pěkně. Bacha, hoši. Proč jsem ve sněhu? Proč jsem byla ve sněhu? Hej, ten mi tady tak nějak šoupnul, ten týpeček. To je pěkný jump. Extrém. Final switch gate, okay. Vole, ty stromy. Oni už tam mají nějakého winnera, no to snad ne. Ne. Dobrý, ne. Taký střem hlav dolů, ty vole. To zase posrala úplně kolosálně. Jste fakt jeden zádrhel. Jste v háji. Finish! Yeah! My jsme to finishnuli! Není možné.
My jsme dokončili nějaký závod. Děkuju za potles, kluky. Musím ti jinak něco poslat, budeš to žrát, posílej. To video, logicky, je to fakt golden. Počkat, to si pustím potom. To nemůžu bovtět na streamu, jinak mi zase zablokuju kvůli hudby. Reportuju tě. Teď jsi zase nade mnou! Dívej se, tady se 46. kurňa, gratulka, děkuju za potles, dámy a pánové, děkuju. This is the last round. Go for it. Byl jsem hnedka nad tebou, tak nevím, proč se to posunulo. Chceš kouřit? Já nemám tak dobré líže, no. Můžu možná zkusit ten snowboard ještě. Tak jedem. Vůbec se nevidím teďka. Já jsem přejela checkpoint, výborně. Dobrý, aspoň jsem se otočila konečně. Ahoj Ariel, tyjo, tebe jsem tu neviděla ani nepamatuju, čus. Jede. OK, tak to bylo trošku špatné tady tohle. To bylo trošku více špatné. Vole. Prostě jedem. Dobrý, ještě tady triček. Pohoda. Uhni. Já jedu. Muselo mě to hitnout ten slow, že? Checkpoint. Cože? To mi to mohli uznat, ne? No tak. Teď jsem proletěla pod tím dřevem. Prdele. Tady tahle ta trať je pro mě utrpení. Někdy to tak dobře prostě vyjde s tím lítáním a někdy je to totální katastrofa. Second hall. Já bych radši už byla v něčem jiném a ne v tom lítání. A navíc tu ty stromy, že jo? Že si musíme dávat pozor na ně. Že jakmile se o nějakou větvu tam zadrbneš. Tak, tady už se to změní konečně. Výborně. Silky smooth! Silky smooth! Oni už tam zase mají nějakého výherce. Hele, výherce je na 50. místě teprv! Vy nevěř svině, no. To jak rychle jedem. Škoda. This mass race is causing a storm. Just the way I like it. Nice. Final switch gate reached. 10 seconds left. Ne, fakt musím mít nějaké lepší nitra tady v těchto těch oblecích, ty jo. No, a je to doma. Já občas koukám, ale nepíšu jo takhle, takže na tajňačku. Hej Valgráne, ale co to je jako ta tvoje postava? Co jsi mu to udělal? Mě to tak projebalo ten závod. A co si stěžuješ, jak jsi nade mnou? Hele, kolektor, jsem kolektor. Ty vůbec máš, ty teďka pohodička, Ariel.
Dá se. Co u tebe vůbec? Něco nového? Takhle, jak tady s Fupsem závody by si mohla hrát s diváky Fall Guys, tedy i se mnou, protože je zdarma. Jako plánuju, Fall Guys zase jo. A tak se ti narodila dcera, pěkně, tož gratuluju, ale. Takže byla nějaká oslavička. Jak jste ji pojmenovali, jestli se můžu zeptat? Je to kravina, nebo si byla přede mnou? Equipnem. Engine boost, no já si to říkám, že oni mají prostě nitrákové lepší ty vybavení. Hruzda i nové lyže, ukaž. Brunhilda, protože nebyla Brunhilda ve Vikinzích náhodou. Nový suit, a proč ho má na sobě teďka? Já úplně jako... No, dobře. Já bych se možná mohla podívat ty na ten gear, že jo? Teďka máme zase čas, než bude nový ten. Nový závod, tak se můžeme hnedka podívat. Já se tady equipnu asi toto kolo. Na road si dáme tady tohleto. Ten Time Machine Road 013. A Funkies, to máme pořád jenom ten ice cream bike, jo, ok. Tak to v tom případě nic. Máte pěkné jméno, ty jo, pěkné jméno Ariel. Já se zkusím s reklamou, jasně, Koragona? Duvakin, aby měli Beceda hry free. Showdown? OK. Počkat, find the session? To je zase ten showdown, jak jsme tam sbírali takové ty blesky. A odevzdávali jsme to. A co jsi chtěl udělat, Koragona? Prostě o tom, kdo to hraje déle, tak je na lepším místě. No právě. Takhle jako moc nemáš šanci, bo oni mají ty nitra, že jo? Já jsem Ariel nebo Lagerta, ale neprošlo mi to. Škoda. Ale i tak to máte hodně pěkné, to jméno. Mně se líbí takové ty nevšední, no. Než třeba nějaká Terza nebo tak. Jinak není zač, Fupso, není zač. Tak, výborně, gear selection, já si zase vezmu tady tuhletu věcičku. Taky si nechtěl normální, jo, chápu. Tak, jdeme se rozcvičit. Tak, 10 z 12 playerů ready. Je to možné, Fupso, je to možné. Jinak tady tyhle ty závody si taky zkoušel, nebo závody, to je spíše taková srandička mezi těma lidma. To jsi zkoušel? Že máš jakoby sbírat tyhle ty lightning bolts, ty blesky prostě, a potom je odevzdávat. A který tým má více blesků, tak vyhrává. A ještě do sebe můžete narážet během toho a oni tě můžou bombit a podobně. Co to kurva řídíš? To je můj prskolet. Jak by řekla teta May, moc se mi nelíbí, že jezdí na tom prskoletu. Jedem. Já půjdu tady. Tak, 22 do naší kupky. Já tu nabůram sama ještě. OK. Tam byla trošku svině teďka. Zase vyhráváme aspoň. Ježíš Maria.
Já to by měla pustit reklamu na 30. Jo, takhle, takhle, už to chápu. Já jsem ho... jsem ho chtěla stihnout od to. Oddělat, ale nepovedlo se mi to. Ne, já tam potřebuju nutně. Já tu se schovám, tak nenápadně. Tam chtěla už doplnit. Já jenom 15, to je strašně málo. To jsou zmrdí. Hajzli jední. Čeká, tady se mi to se mi tu líbí, toto si vezmu. A fičím ke mně. Tam odevzdat. Minus nula, kamaráde, minus nula, nic jsem neměla, ty šuline. Tak, toto si tu vezmu. Dobře, já bych teďka to tam ráda odnesla, mám 65, tyjo. Musím chraňte mi, do prdě. Musím dostat nahoru. To bylo mých 69! Takové krásné číslo jsem měla, ty parchante! Škoda, že? Já jsem se myslela, že se tomu vyhnu těm jejím bombám, ale jako moc ne, no. Jo, prdele, jsem tady spadla. Ale furt vyhráváme jako o nějakých 300, prostě já mám lepší tým. No to snad ne. Tak, jdeme to tam odnést. Výborně. Byla strašná škoda. Je 69. Kurňák. To jsem nechtěla. Jedem. Kolik máme času? Ještě 3 minutky. Dobře. Tam padala bomba. Ne, běž tou bombou do háje! Výborně. Tak. Tam máš po ptákách, kamaráde. Minus 32. Kdo se směje? Jo, neříkej hop, dokud nedoručíš 39 lightning boltů. Dobře, držím hubu. Proč se to neodnesla? Bo já už jsem tam mířila do toho, do té mojí stanice. Ale prostě chytili mě dřív, nebo spíše vybombili mě dřív. Oh boy! Je blbe, že já se jako tak nějak zabiju sama. Dívejte se na ně, to jsou hajzly. Říkám, já se zajebu sama. To je hustý, jak vás rychle dohnali, to bych nečekal. Jo, ono to občas je to takové, že chvilku si myslíš, že vyhráváš o nějakých 400 třeba. A najednou tě doženou jako o ten o strašný ranec. Já jsem tam aspoň teďka něco odevzdala. Ahoj, drajete, čus.
to prohrajem s takovou, pokud tohle to bude pokračovat. Sekund. Jak se tady pro tohohle toho je? Kurňa, já jsem neměla nitro zrovna, abych ho mohla projet. My to prohrajem. Ty vole, co? No tady ty moje dva úplně tomu pomůžou. Jsou parchanti! Ty vole! OK. To jak se vám povedlo prohrát, netuším vůbec. Počkej, oni... Proč nás je 6 a oni jsou 4? 69 by stačilo na výhru? No říkám, to je... To je těch mojich 69, který mi tam prostě odjebali, že jo? A nebo těch mojich 39 plus 20. Tak to mě oser. Oh, to vypadalo tak jako nadějně. Tyhle jsem ještě nehrál, dnes jsem to koupil. Jo, aha. Tak jsem se učil ovládání, protože oproti Steepu je to trochu jiné. Právě Steve nehrála ani jednou, no, ale je pravda, že i to, na tohle se musí člověk prostě zvykat, není to takové. Nemáš to v ruce úplně hnedka, no. Já se jdu podívat na, ale nechtěla jsem tady do toho, já jsem chtěla na ten masávod. Můžu z toho vyjet? Děkuju. Dneska se taky na večeři dáš párky v mikrovlnce, dneska znám asi špagety s kečupem. Mám na ně chuť už od odpoledne. Tohle je momentálně lepší než Steep, takže je to fuk. Chápu. Ono to fakt není špatné, jako já jsem to odložila, tu hru, na hodně dlouhou dobu. Vytáhla jsem ji až teďka po dlouhé době, ano. A jako musím říct, že to není tak špatné, je to takové sice, že jsem se v tom na začátku vůbec nevyznala, jako kde co je, bo to je takové hodně, víš co, hodně lidí, hodně různých ukazatelů, jo? Hodně všeho. I ještě zatím ne, Luky, ještě zatím ne, nemám je ani stažené, na PC teda. Ty žádné dvojí smysly, kam se hrabe knedlík s kečupem, počkej, knedlík s kečupem také nechutné. To je hnus. Knedlík s kečupem v pohodě. Špagety s kečupem v pohodě, ale kečup na pizzu může dát akorát český dyslektik. Já bych to tam jebla. Já bych to tam asi drbla, ten kečup. To je crossplay snad, takže můžeš i na PSku. To je vlastně na stejném principu jak tady toto, ne? Protože vlastně Riders máš taky jako crossplay. Já jsem tam viděla ty PS ikonky a u ostatních lidí ty Ubisoftácké ikonky. Takže předpokládám, že to je i tu, že jo? Fuj. How to fuck up your pizza and ketchup? Ne, to je spíše jako přijde tam čokoládu a úplně to zjebeš. Houskový knedlík osmažený na másle s cukrem a grankem? Ty vole, kam se hrabe moje kyselá okurka v Nutelle? Pizza s ketchupem je good. Jako je pravda, že já jsem nikdy piču... Pizzu s kečupem. Pardon. Pizzu s kečupem neměla. Ale předpokládám, že kdybych ji jako dělala doma, tak to určitě na 100% tam kidnu ten kečup. Drbu, brbu, drbu, brbu. A je to v prdeli, Lukery, je to pizza s kečupem. Nikdy nejedla pičů s kečupem, jak chutnala.
Chutnalo to jak mořské plody, dámy a pánové. Disgusting. Noted? Adios! Tu se to zase zvrtává, ty vole. Já, že jsem hovádek? Tak, pěkně protáhnout, ano. Ano. Hlavička napravo, nalevo, prokřupnout klovy, protřepat ruce, připravit se na závod. Kde proseku? Teďka by se hodilo, že? Kurňa, dala bych si. Hej, v tom hotelu v Brně, jak jsme byli, tak oni nám tam dali takový welcome drink, dejme tomu, a nalili nám tam právě nějaké šumivé víno. Já jsem se potom dívala, ono stojí normálně asi nějakých 60 korun. Je to nějaká odrůda značky Dorato, akorát je to na M a já teďka nevím, jak se to přesně jmenuje. Ale je to strašně levné, ale kurňa, to je tak dobré. Já příště normálně seru na nějaké Martini Prosecco nebo Martini Asti, které chutná nějak, teda chutná, které stojí, tyjo, které stojí, já nevím, 200 pade nebo tak nějak. To si rovnou koupím tam tento šumivé vínko z 60 korun, koupím si rovnou dvě a jde sranda. A hotovo. Welcome? Cože? Co to bylo za hotel? Mořské plody jsou fajn, ale ty čokoládové, i ty normální. A to si nejdřív říkala i o Bohemce, jak je dobrá. Hej, to nechápu, co mi bylo. Já jsem byla asi na lobotomii, nebo já nevím, ale to byla katastrofa. Prostě Bohemku už teďka do huby nedám. To je takovej humáč normálně. Pak jako na tom posledním drunk streamu, jaký jsme měli, tak absolutní katastrofa. To byl totální humus. Můžu vzít na drink, tak ještě vyděláš. Ne, ale fakt jsem byla překvapená, ty jo, že to stojí tak málo, jo. To raději krabiče jak Bohemku, hej, asi opravdu ano. Bo ta Bohemka se nedala vůbec pít. Hele, Fupso, potřebujem tě, aby ses připojil, máme tady nějak málo hráčů. Když vyjedeš z toho kruhu, tak automaticky jako tě to nepočítá, nebo jak? Bohemka v krabici, no tak to je humač. Jak já se mám otočit na tom pole? Jo, ideálně. Už si vyhrála závod. Jako já bych ho strašně ráda vyhrála, ale víš, co je na hovno? Že ti lidi, jak to hrajou prostě už delší dobu, tak mají namakané gíry a mají lepší nitra v kolách, jak já, jo. Takže oni jsou celkově jako rychlejší a tím pádem já mám smůlu. Vydrž, zrovna dofukuje přední kolo, jo, takhle, chápu. Na závod musí být připraven. To bylo dobrý plácak, a co teprve tady tenhle ten nitro v kole? Teďka to nějak dlouho trvá. Aha. Co si pěkně stylově vyskočila z toho kruhu. To je ten commercial command. A jak ho mám udělat? Co tam mám dát Koragone spíše takhle? Jenom ať vím. Takhle Bubla předloží cash z charitativního streamu. Jeb tam ty tisícovky. Já jsem fakt jako zvědavá, jak to dopadne vůbec v tu středu, no. Jako mám udělat tohle, jako... Merciál.
Od kolika to bude? Od 10. Od 10 do 10. No a co tam mám dát, Koragona, teďka, až tam mám ten commercial a jo? Je to OK, jen enter. OK, initiating 30 seconds commercial break. Please keep in mind that your stream is still alive and not everyone will get a commercial. OK. Tak možná, že někdo dostane reklamičku. To stíhám aspoň odpoledne, jo, však to bude času 12 hodin tady budu. Někdo bude mít velkou radost, jo, dostal někdo reklamu z vás? Jako subové by neměli. Jo, to je jedna věc. Kde je reklama? No, subové neměli, což jako aspoň funguje dobře. Kolik těch playerů ještě potřebujem? 7? Zkusil jsem to otevřít v anonymním okně a nic. Což kurňa. Koragone, Luky to testoval v tom anonymním a nic no. Ještě aby subové měli reklamy. Já v sobotu mám v plánu těch 24 hodin. Jo, dáváš celý den? Pěkně, pěkně. Tak pak dej vědět, jaký stray bude, protože ho plánuju asi večer tak na chill, OK. Ty jo, co budeš dělat vůbec na té 24 hodinovce? Co máš v plánu? Loki, já se můžu podívat, kolik mám teďka, ale to nebude moc. Jo, kor ještě k tomu u mě, jako jo. A dobré, reklamy, počkat. Za období červenec. Hnedka ti to řeknu, až dojedu závod, jo? Vám řeknu, jak moc bohatá z těch reklam jsem. Jsem ještě nejela. To je dobrý, tu nemusím vůbec zatáčet, to tu je furt rovno. Já jsem udělala trik. Konečně, ty vole. Juuu. Tak jedem, jedem, jedem. Jedem! Ale no tak! Pohoda! Z toho bude jenom modřina, to je v pořádku. Zvedej se, jedem, musíme to dojet. High speed, low drag. Final stretch. Time to push it.
And the winner just crossed the line. No! No! Jeb to do skaly. Pro boha! To si děláš prdel? Já jsem to neudělala kvůli tomu! Ty za to můžeš! That was the final switch gate. Děkuju za 101 korun, děkuju. Já jsem to finishnula, jú. Kurník. Děkuju moc, Saterko, děkuju za 101 korun, děkuju. Tak, jdu vám říct, kolik mám z těch reklam, jo? Mám z toho celkových a šílených 2,18 dolarů. A tak dobrý, jako pár rohlíků z toho bude, že jo? Tak je to dobrý. Ty vole, pok, tolik z reklam! 2,18, let's go! To ti ještě 70 centů přidal. To jsem na tom ještě byla dobře u tebe. Steve, jak rohlík stojí 3 koruny, tak nevím, nevím. A tak jo, pár jako, pár. Kam pár, takže dva. 22 rohlíků. Těch reklam, co mi tu každou chvíli serou, protože nemám sub, ano. To je zase milá tady toto. Tak to už ti nebudu dávat sub, já si myslím, jako ty reklamy stačí bohatě. Hej, do prdele. BTF. Jedinej sloupek. Nikdo do toho nenarazí, tak proč já musím? Já jsem měla super landing! Pěkně, pěkně, pěkně. Switchujem na kolo, OK. Pozor na to. Slide, jaký slide. Dobrý, pořád nejsem poslední, je to v cajku. Borec mě tady chtěl jako vyvést z míry. Co on to tady furt jebkal? Oh. Medium landing, furt lepší než bad ending. Ne, prosím ne. Já tady tyhle ty oranžové věci prostě nevím. Mě to k nimi nějak přitahuje. Co zase s Mírou? No jo, Karin se probudila. Dobré ráno, dobré ráno. Paní Miroslavová. Už tam zase mají nějakého winera, tyjo. Tak a dost. Ježíš, zase myslela checkpoint. Třicátá čtvrtá. Posledních 10 sekund. Ty vlastně teď mám teďka vypadla z toho. Já jsem nestihla, dívejte se, ten finish je zase 5 metrů. 5 metrů přede mnou, kurň. Nebo jsem přemýšlela nad drankem, pak k večeru ještě v tu sobotu. Jestli na to budeš mít jakoby to, sílu takhle. Vůbec. Ti dohodím Ashrabu a bude to OK.
vy dva hobiti. Víš? Tohle měl být kombo útok a ne mě obětovat. Že by to bylo náhodno, kdybychom my dva šli do obchodu. By nám nikdo neměl jako kdo podat ty věci z té vrchní poličky. A Šrom ale ještě menší jak já. O, tam týpek má dobrou bundu, takovou úplně tu, takovou zebří. Jsem mi stoupla na ramena. To je pravda, bychom si poradili, že jo. My bychom si poradili a Šro, já si myslím, že jsme šikovní. Tohle bych si chtěla někdy vyzkoušet jako v Irolo. Jako tuhle ten prskolet. Jako ne to, že se tady totálně dojebu vždycky páteř na tom Riders, jo, ale... Mad Max je 100% jistý. A Stray taky, že jo. Stray máš taky jistého. Jinak jako Vášo, jsem překvapená, za jak strašně rychlou dobu si dohrál celkově Bloodborne. Ty jsi to měl strašně rychle dohrané a hlavně se strašně málo počet jakoby smrti. Mo! Mhm, no je to tady. Co ti jebe? Koukám na ten pepist. A do prdele, já jsem si spletla tlačítko s bržděním. Zase. Co já tu dělám? Prostě spamatuj se. Nech tu oranžovou, tam mě nějak přitahuje. What a day for a mass race. Dva, já jsem skoro poslední. Skoro poslední, já jsem předposlední. Já jsem opět začala s mojí konzistencí, že jsem předposlední, to ne. Už jedu, hoši, počkejte na mě. Už se zrychlím, už se taky zrychlím. Tak. Výborně, to jsem úplně nechtěla, ale jako, I tried. Tak a jedem. Jedem šlapej. Hej zas. Prostě já narazím do každé té oranžové chujárny, kterou já uvidím. Co to je? Ona chce být předposlední. Ona chce být předposlední. Jeď, já se snažím. Počkej, tu je ta 45, pojď sem. Pojď sem, pojď sem. Ne. Jo, on se tu vysekal. On se tam vysekal. Backflip ne, backflip ne. Dobrý. Next time. Good work, but there's room for improvement. No, koukám na ten Pepis shop a jako nevím, no zase na druhou stranu mám 65 kilo. Hej Michale, já se na tu stránku nemůžu dívat, já ji vždycky otevřu a potom tam mám 40 záložek. Věcí, které bych si ráda jako nakoupila, no. Já Bloodborne dohrála se 32 smrtěma, druhá soulovka v životě, by the way. Já to právě absolutně nechápu, jak ty jsi to zandal, já potřebuju záznamy zkouknout, abych viděla, jestli to je real. To jinak ti nežeru. Ne, to je fakt mazec. Dělal jsi všechny ty bosáky, nebo jenom ty povinné? Nech tu oranžovou. Tady je právě nevím, protože mám na večer, když tak v plánu i hororovku. Jo, vlastně jo.
Takže ještě musím popřemýšlet, co dám sobotní večer. No a co ten Madison, jak jsem ti říkala, já jsem neviděla, jestli jsi mi na to nějak reagoval nebo ne. Oh, equip, snowboard, ok, to bych chtěla zkusit. Jeď, jeď. Nechci žít kempovat, vůvlo, to bude asi další akce. Ty vole, jako nevím, nevím. Budeme takový přírodní, jo, všichni. Bez jakéhokoliv okoupání. To je husté tohleto kolo. To je hodně husté. Pardon, to bylo u mě. Ukáž, dobré kolo. Dobré, dobré, dobré. Pěkné gumy. Tolik radosti ze 45. Ze 45. místa ze 48. Já jsem ráda, že nemám tu svoji konzistentnost. Jsi jak bík, akorát, že jdeš za oranžovou a dej červenou. Já jsem to právě rampelníku chtěla zmínit, že jsem jak nějaký retardovaný bík, no tady v tomhletom. A tak bíci, oni jdou po tom pohybu, že jo? A ne po té barvě. Mě zajímají hlavně ty nápoje, které tam máš teďka, bo jich tam je celkem dost. Ahoj Tome. Je to real a jel jsem jen hlavní bose. Jo, takhle. Možná kdybys za to zadrbal i ty ostatní. Já na tyhle e-shopy radši nelezu. Stačí mi, když občas vlezu někam do večerky a mají tam poky. Jo, poky jsou super, no. Jsem měla takové jedny strašně dobré poky, které jsou právě na tom Pepisu. A oni jsou obalené v jogurtu a jsou tam kousky ještě borůvek v tom. Tak to je strašně dobré. Jo, u vody. A kde tam? Jako už máte i místo vybrané? Moc puzzlů, takže nevím, nevím. Já jsem se na to právě dneska koukala na trailer, na ten Madison. A zvažuju, že bych to zahrála jakoby u sebe. Přírodní kempování, pak budou ty mořské plody, jo! Zapím ten humáč, no tak to ne. Přemýšlím a nejde, ale zítra musím koupit, aby to stihlo dorazit. Jo, ty bereš krabicovku, jo? Hlavně jako i nějaké vedlejší jsem jel. Jo, jasně, ale asi ne všechny, že? Ale ty jsi nehrál ani to DLCčko, že? The Old Hunters, nebo jak se to jmenuje. Což je škoda, to je též fajn, tam jsou taky super bosáci. Ještě nemáme. Byl to zatím jenom nápad, že bychom šli jo takto. Ale vypadá to věru, takže se to povede. Jako zní to zajímavě, Ašro. Záleží, kde by to bylo, že jo. Kromě prvního bose a chuby jsem to dal na first try a German mi odjebal v cutscéně, což jen si tam nějak bugnul. Ale jako mazec, já vím, že jsem s Germánem fajtila snad na 30krát. Za mě opustit sen byl lepší ending. Jo, chápu. Chápu. Já jsem právě potom, jak jsem dělala tu platinu, tak jsem dělala všechny tři ty endingy. Což jako bylo celkem hustiácké. Jak dlouho ještě budem čekat? 7 minut? Já jsem vyjela z toho, co jsem úplně nechtěla. Hej, to je snad poprvé, co jsem chtěla být v tom ringu a teďka z něho omylem vyjedu. Vždycky, jak z něho chci vyjet, tak se mi to nedaří. Výborné. Už ta moje borka je takové tele. Aha. Máme dobrý pohled, dámy a pánové. Ty vole, já jsem z toho udělala first person. Ty vole, já jsem z toho udělala first person, let's go. OK. To vypadá hodně zajímavě.
jsem to odbugla. Dobrý. A tak ne, no. Pořád jedeme z první osoby. Jak se z toho mám dostat? Já umřu, já někde umřu, počkat. Uiii! Do prdele, já jsem tu asi musela něco stisknout. Jo, takhle. Hi there, riders. I'm your host, Wendy Smiley, and this is the Ridge Radio, the heart of the Republic. Ona mi to nevyjede teďka? Aha. Se jdem projet, no, když se tam potom portnem. Čekání by se hodilo nějaké to video, nějaké to naučné větvičkovo video, že jo? Bole jedinej strom. A kdo by to vyjel? Makro by to vyjel určitě. Ale já fakt nevím, proč se mi nechtěla otočit, jo? Ale můj záměr byl jít se vykoupat. To mi připomíná úplně jak teďka v Uncharted v jedničce ve dvojce. Jak jste tam jeli akorát teda v protiproudu. Na tom vodním skútru. Taky po takových malých vodopádech. Počkat, sport. Dáme tam něco jiného, ne? To asi ne. Tak to si jedeme na kole. A to je expert na ten pád. Ride rodeo. Hele, objevujeme prostě krásy přírody, jo? Já myslím, že... Co to tam je za týpka? Můžeš se nějak prostě vydrbat odsud? Tak, děkuju. Auí. Přímo tou prdelí. Na ty šutry. Hej, ne. Co? Já jsem jenom vyskočila na místě. Co tu dělá tolik lidí? Kdyby to chtělo nějaké sáňky, nebo nějaké vodní boby, nebo já nevím, něco takového, pokud něco takového existuje. A jedeme dál. Bubla se vyžívá v jejím utrpení. Ne. Víš co, já jenom trénuju v terénu. Trénuju vyhýbání na šutry. A tu celkově nějak jako hodně lidí jezdí tady po tomhle, tom jsem si všimla, už jsem tam jich pár jako takhle potkala, jsem si myslela, že tu budu sama. Já doufám jenom, že to, ať to nemyslnu ten závod, ten mass race zase. Hele, my jsme dojeli. Tak to chci vidět aspoň 40. místo závodu, dobře. Hej, s tímhletím tréninkem, bez problému. Pádího, měj se pěkně, Lukeričus. A snad se vidíme ve středu. Jak si to kruizí ta žena v té vodě? No, já se asi teda portnu zpátky do toho Riders Ridge. Kde já jsem vůbec to, kde já vůbec jsem teďka? Jo, mi to teďka vlastně ukazuje zase ten nový level, takže všechny možnosti, které můžu teďka nově dělat. Ano. Ukažte mi to všechno, výborně. Kam zmizel ten jeho hlas? On mluvila najednou, jak kdyby mu někdo srazil volumen na nulu. No tak nic, no tak máme polovinu věty jenom řečenou. Ty vole, pěkně, už mluví. Hey, looking pretty sharp out there. Red Bull home run is coming up.
But first, these next few events will give you an opportunity. Displaying Let me take a selfie. Over there. All right, listen up. Your first big event is just around the corner, so use these events to master some more skills. And before you skedaddle, a quick suggestion. While you're cruising the slopes, check out some landmarks. Connecting with the mountains will help you renew your energy. It's going to be important as you progress through the series. All right, Suki out. O, máme nějaký nový snow race otevřený, nějaké karty. Já to nestínu s takovou ten závod. Dobrý. To je nějaký sponzor. Paráda. Pěkný náhled pod texturu jsme teďka dostali. Tak, Rider's Reach. Honem. Jak jsme na tom? Jo, 47 sekund, tak akorát. Právě se cítím, jak kdybych uběhl maraton, jsem vyběhl jenom schody. Tak pokud máte vášho doma 41 nebo 42 schodů, tak to je dobrý ekvivalent celkem. Co ten Boris tady dělal s tou texturou? On zmizel zase. Ten si objednal nějaké pití, uvidíme, jestli to srdce přežije. No a co máš teda dobrého? Co jsi objednal vůbec? Jinak dámy a pánové, vidím to dneska asi na takový možná poslední, nebo předposlední závod, uvidíme. Jdu to spočítat. Takže uvidíme, jak se umístíme. Já si potom půjdu uvařit ty špagety s kečupem a ještě si potom k večeru asi skočím na brusle, lebo jsem zase dlouho nebyla. Jdu se podívat taky na ten Pepis Shop, tam kde bude další 8kg nákup. Hej no. Jako, ale taky teďka dostávám chuť na ten shop podívat, jak o tom tak mluvíte, dámy a pánové, to mi nedělejte. Poslední závod, jako poslední songa v Beat Saberu, jo, to tak bylo i včera, no. Tak dáme poslední závod, jo. O půl hodiny později. Tak kolik máme lidí? Já mám přesně polovinu, nebo přesně, co já polovinu. Jo, už máme 40, paráda. Teďka to tady rychleji než předtím, no. 16 schodů máte, jo? Ty nemáš ani půl maraton, ty jo, s takovou až, jo? No, jinak rejde tyho Beat Saber, ještě musím zprovoznit, ten jsme už dlouho neměli a ten by určitě chtělo opravit a zprovoznit, jelikož teďka s novým PC už se mi nebudou sekat ty písničky, takové ty hodně namodované nebo takové ty hodně vytuněné, takže už by se mi to nemělo konečně sekat. Doufám, že ještě dlouho nebude, však už dlouho nebyl celkově. Protože víš co, jako ono, vy jste to věděli sice normálně, vám to na stream se přemítalo, nebo promítalo v pohodě, ale já v těch brýlích jsem to viděla strašně sekaně. A mě tam jako procák trošku to nedával, no. Jak se kouká na mě, tyjo, ta moje postava. Jo, ale to byly takové ty šílenosti, kde třeba bylo už hodně moc kostek, jo, nebo tam byly třeba nějaké ty stěny a podobně, jak tam takhle jako jezdili kolem tebe. A tak, no, takže... Ahoj Samsone, tak na tebe. Arizona, počkej Michala, to se musím přečíst, akorát teďka mi zrovna začal závod, tak se omlouvám, ale teďka nemůžu. Snad to potom najdu. Ty vole, oni mě zase tady prostě tak odjebali na růžek. Jak jsem se dostala na 44. místo, prosím? To mi vůbec nelíbí. Run down those positions.
Tak, budeme lítat, že jo? Dobrý, ale máme ty raketové, tak je to dobrý. To se možná ovládá trošku lépe. Teď se zpomalím, ale už jsem neměla jak se tomu vyhnout, to bych nabourala. Opět? Jaký profík! Pane bože, to bylo vytažené. Úplně na poslední dobu. Zas měla tak zaražené půlky. Ne, já jsem to musela zkazit. Musela jsem to zkazit prostě. Takovej dobrý flow jsme měli. Já jsem si spletla páčky, no. Ale už je to čím dál tím lepší, což? Co? Jo, už je to čím dál tím lepší. Indeed. Ve jaké serpentíny. To je jak když jsem jela do Francie, to tam jsem se tam poblila v tom autobuse. Teďka musela jsem, jinak bych se tam narazila do něčeho. Prosím, ať nevyletím, jak tam ten týpek vpravo. Pěkně. Plot jsme přeskočili. Kolikáta jsem dojela? Čím dál, tím lepší. Tak, Arizona Sherry Lime, Coca-Cola vanilová, vanilková. Mogu, Pepsi Blue USA. Oshi Witcher Energy Drink. Hej, ten Witcher mě zajímá hodně. Tu kolu jsem myslím měla. Nápoj aloe vera s příchutí vlaštovčího hnízda. Berto, to musíš. No tak, já jsem 35. Jo. Jsem konečně na lepším místě. Já si objednám asi jen nějaký křupky. Hej, Berto, vlaštovčí hnízdo. Ahoj Tomasino. Jak tě to baví? Je to dobrý nebo je to prostě tak na hoďku a pak to přestane bavit? Ono jako celkem dost záleží, jako mě osobně to baví, jo. Já fakt jsem schopná to hrát aj třeba 2-3 hodinky v kuse a nepřestává mě to zatím bavit, jo. Takže na mě to zatím působí jako dobře. Já to mám sice už delší dobu tu hru, ale je pravda, že jsem jí hodně dlouho nehrála a teďka jsem jí zase vytáhla po asi půl roce možná, nebo... Možná nevím, jak dlouhé době, ale dlouho jsem ji nehrála. A takhle je to fun, jako. Jenom musíš přijít na to, jako co dělat, protože tady je jedinej... Já jsem do toho stromu nenarazila. Jo, bo tam máš strašně hodně informací, strašně hodně okýnek, tam na tebe vyskakuje to občas takové matoucí, víš, takže než se v tom člověk zorientuje, tak to možná chvíli jako trvá, ale jinak si myslím, že to je strašně fajn tady tohle. Potom tady tyhle závody jsou taky celkem fun, jo, takže pokud jako pak závodíš už s reálnýma lidma a ne s nějakýma botama nebo s nějakýma jakoby ghostama nebo těma duchama těch lidí, tak je to dobré právě. Akorát teda samozřejmě ti lidi, co to hrajou jakoby delší dobu jak ty, tak mají už lepší gear mnohem, takže třeba rychlejší kola, jo, rychlejší tamto, toto. Takže svým způsobem já moc nemám ani šanci třeba tohleto vyhrát, jo, protože hold, ty lidi mají lepší vybavení. Já myslím checkpoint. Mhm.
jsem skoro poslední. Ty vole. Hodně backtracknout. Jsme trošku hodně vyletěli, jo. Čau Vášo, měj se pěkně. O ne! To si dělá, prdel. Jo, už se lepšíme, že jo? Taky vidím to zlepšení jako brutální. Já si myslím. Jo, vím to, Masino, už se těším. My máme potom ve středu charitativní stream, kdy budeme 12 hodin hrát Straye právě. Jsem předposlední. Ahoj, Stone. OK, Vášo, OK. Oh, na YouTube jsem sledoval starý kanál. Kanál starý footer, ty vole, starý kanál. Kde to borci testovali tyhle drinky z cizích zemí. Já jsem se taky koukala na pár takových, no. A nejenom drinky, jako i takové ty různé, víš co, dobrůdky, chuťky, slané, sladké a takhle. Je to fajn filler, když nechceš rozehrávat novou hru, ano. Nebo když třeba čekáš, až vyjde nová hra, že jo? A nechceš právě tam dávat další, jakoby, hru do rozehraných, no. To je pravda, to je něco jak simíci prostě. Já vůbec nevidím, kam mám jet. Vůbec nevidím, kam mám jet, tyjo, ale jedu dobře, tak... Je to dobrý. Teďka mě tam někdo... Aha. Jsem chtěla říct, že mě tam někdo tak pěkně šoupnul a zachránil mi prdel, bo jsem malem narazila do stromu. Ne, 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 ne. Jo, tak jsi to myslel, jo, chápu. No, ono se to napsalo jakoby dobře, já jsem to jenom více rozvedla. Ty vole, zase ten checkpoint, jakaj si tu v prdeli. Ty pěkný slalom nám z toho udělali, ty jo, hoši. Jedu! Fast and... Fast as fuck, boy! Vole, ty vole. Jaký safe? Aha, tak nic. Měj se pěkně, rampelníku, čus! Kurník, já jsem se dívala do chatu. Nevím o ničem, co by mělo vycházet v létě. Ty léto je vždycky takové prostě suché, že jo? Protože většina lidí na dovolenkách. To vždycky přijde až na ten podzim, no. Ty léto je vždycky zabité. Léto je proto, abys hrál hry, které už si třeba odehrál jednou nebo dvakrát. Aby si zhodil takový lehčí rerun. To jebe! Ty vole, tak teďka vůbec nechápu, co se mi povedlo s tou kamerou udělat. No jo, já jsem ti šahala na tu druhou páčku, na kterou já nesmím ani pomyslet. To by to vždycky udělá takový bordel. No tak... Já chci aspoň doletět zase. Výborně. A jedem. Je, už mají vítěza. Vole, 39 sekund. No ten borec mě jako jak předjel, teď jedeme úplně oba stejně, jako nechápu. Vlastně má lepší nitro na lyžích, no.
ten borec se tam někdy zajebal mimo trať. Čeka, to mě ještě čeká toto, tak to nemám šanci doletět. Tak to nemám šanci doletět, tak to končí za 3 sekundy. Finish. Ručka šmátralka. Škoda, škoda. Jo a všechno až v září, no. Září, říjen, listopad, že jo, prosinec, to máme taky bradavice a podobně. Takže jako to má si na přes léto takhle vůbec, vůbec nic, no. Jenom ten Medicine, že jo, je. Co teďka vyšel nedávno, to je ta hororovka, kterou bych ráda zahrála, ta je jenom exkluzivně na PSko. Myslím, co jsem se dívala. Počkat, schválně, Medicine. Game. Aha, tak ne, tak je i na PC. Tak nevím, proč jsem to viděla jakoby jenom na konzoli. Tak nic, dámy a pánové. Tak pardon za mystifikaci. Jsem dostala nový oblek. Mobility, jo, minus 40, no tak to v žádném případě. Teď jsem dvakrát vymaloval celý pokoj, už ten náš ostravský plynovod dojel do cíle někdy. Jo, náhodou teď nedávno a skončila jsem i na dobrém misi, byla jsem nějaká 30. něco, což jsem ještě nikdy nebyla v životě. Equipnem. Takže já jsem takhle spokojená. Tož minus 1,2k. A tak budou zase dobrutky, Ašro, budou dobrutky, musíš to brát takhle. Třeba je v jedno hry vycházejí v létě. Ideální čas. 30 z kolika, já si z 50, nebo ze 40, nebo kolik tam bylo lidí. Ale já jsem vždycky byla 40, nebo 50, nebo já nevím. A teďka se mi to aspoň povedlo na tu 30. Měj se pěkně, James, děkuju, že se stavilo za náma. Čus, čus. A snad se možná vidíme ve středu tedy. Ahoj, Salary. Čus, čus. Jo no, zas mi na čili křupky hodím molotov na prdel. Já utratil 400 pouze. Ty jsi bez tak neprojel ten celý web. Já večečko zase takhle rozhodl, že děláš takovou velikánskou rekonstrukci. Ty každý den něco děláš, jakoby furt s tou sádrou, potom něco zmaluješ ty pokoje. To tak najednou, ty jo. Já vím, že jsi dělal jako před pár měsíci něco v kuchyni a v obýváku a podobně. Neprojel, no pro jistotu, jako předpokládám, asi. Dobroš, dámy a pánové, já se s váma asi už pro dnešek takto rozloučím. My se uvidíme zítra, ne? Ale uvidíme se ve středu. A ve středu máme ten speciální streamec, který bude začínat v 10 hodin dopoledne a budeme končit v 10 večer, takže normálně 12 hodin. Budeme hrát Straye, který má vyjít zítra, ale my budeme až ve středu. A v tu středu v těch 12 hodin bude i takový speciál, že máme náš první charitativní stream. Bude to i na kočičí útulek, jelikož budeme hrát hru s kočkou, tak to je takové tematické, si myslím. Takže doufám, že vás tady uvidím ve středu. Na mém prvním charitativním streamu pro kočičky. Konkrétně to půjde potom na kočičí útulek, který se jmenuje Kočičky Uniky. Takže kdo by se potom třeba na ně chtěl podívat, tak jsou na Facebooku, jsou i na Instagramu, jo, stačí klasicky Kočičky Uniky. Takže na ten útulek budeme ve středu vybírat nějakou menší podporu. Teďka se jim tam aj dojebala kanalizace, takže myslím, že jsme přišli takhle nějak včas. Snad se to povede v tu středu. Já doufám teda plně, že ano, jak říkám, je to taková moje premiéra, tak doufám, že všechno bude v pořádku, že nebude padat internet, nebude problém s OBSkem, nebude problém s hrou, nebude problém se vším. Takže tak, dámy a pánové, já se teďka rozhodnu, kam vás hodím, kam bych vás mohla dát.
Já dělal celý byt krom záchodu a koupelny, přetáhl celý strop, udělal nové omítky a plovučku jsem vyměnil za dlažbu a chyběl mi poslední pokoj, kde jsem měl PC. Takže se to snažím už dodělat. A potom už máš klid, jo? Hezký večer, Estoy. Čus, Safiku. Jestli mi něco nebude moc chutnat, tak už nebude cesty zpět a budu to objednávat po regálech. Nebo či, jestli mi bude něco chutnat, já jsem to přečetla špatně. Jestli mi bude něco moc chutnat, tak už nebude cesty zpět a budu to objednávat po regálech. Chápu, chápu. No podívejte, dámy a pánové, já vás asi hodím... Pardon. Já vás hodím teďka k Mie. Což je slečna, od které jsme taky nedávno dostali raid, já jsem vás tam taky dávala, zrovna se tam kreslilo. Teďka tam momentálně hrají Fall Guys, takže se tam myslím takhle můžete zabavit pěkně. Navíc ještě když ten Fall Guys chcete ode mě, takže vás tam aspoň takhle pěkně hodím. Pust náznaní! Jdeme tam dámy a pánové, vemte vidle, vemte torčky, jdeme tam ukrást všechny ženy, pobít všechny muže. Jdeme jí roztrhat. Bubla raid? OK. To může, to samozřejmě může být. Tak, raid máme v progresu, dámy a pánové. Tady máme kopírovací ten. Kopírovací zprávu k mi do chatu. Tak ji tam řádně pozdravte mým bubla raidem. Děkuju moc za dnešní stream. My se teda uvidíme v tu středu, kde je ten charitativní stream s dámy a pánové. Od 10. Od dopoledne do 10 do večera hrajeme Streje a vybíráme na kočičí útulek, který se jmenuje Kočičky Uniky a sídlí v Chuchelné, tak jenom ať víte, takové menší info o tom. Já se na vás budu těšit zase ve středu, dámy a pánové, užívejte zbytek dnešního večera, celé úterý a v 10 dopoledne ve středu na streamu. Čus, čus, čus! Děkuji ještě jednou moc krát.